Dobrý večer, vážení přátelé. Vedle mě sedí předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. No a nebudeme chodit okolo horký kaše. Já jsem si, Tomio, přečetl teďka na mainstreamu, ano, že podle Eurostatu, což je teda Evropské unie, statistický úřad, ano, je Česká republika nejhorším státem Evropské unie, co se týče inflace. Zkrátka máme nejvyšší inflaci v celé Evropské unii a to aniž by vláda podle těch údajů proti tomu cokoliv dělala. Jako hlavní důvod té nejvyšší inflace v Evropě, tak uvádějí, že to jsou především vysoké ceny elektrické energie. Tam vzpomínali i, že Česko je nemocný muž Evropy, nejvíce odíraný stát v Evropě svou vládou a další takové titulky tam byly i v zahraničí. Takže co tomu všemu říká, že jsme pod touto vládou pěti demolice nejhorší stát v Evropě, co se týče inflace? Tak já myslím, že je to úplně šílené a já už nevím, co dalšího by mělo přispět k okamžitému pádu vlády. Já jsem dneska veřejně vyzval i prezidenta Pavla, aby už konečně přestal mlčet a aby už zakročil a přestal prostě chránit Fialu vládní pětikoalici. Já všichni víme a chápeme to, rozumíme tomu, že díky podpoře Fialovy vládní pětikoalice se stal prezidentem. Ale já si myslím, že v okamžiku, kdy 3 miliony lidí jsou na nebo pod hranicí chudoby, to znamená 2 miliony lidí jsou těsně nad hranicí chudoby a milion lidí pod hranicí chudoby, počet exekucí stoupl na 4 miliony exekucí a exekuci má aktuálně 660 tisíc lidí, protože lidi prostě nemají peníze, tak si prostě už musí půjčit za každou cenu. Dokážou to správně. Přesně, aby vůbec přežili. Já si myslím, že je to na okamžitou demisi a my tady prosazujeme už několik měsíců, prosazujeme předčasné volby, aby vy občané jste znovu rozdali prostě demokraticky nové politické karty. Tady je problém je, že vláda se tam drží jak klíšťata, to je úplně neuvěřitelná ta arogance. Už sklouzli k různým sprostým útokům na prostě opozici, už jsme tady terčem různých nadávek a protože nemají argumenty a prostě ztratili půdu pod nohama, takže ta úroveň vlády je úplně příšerná. Tady paní ministryně Černochová, paní Pekarová a další, prostě je to arogance sama. Já ti do toho vkročím glosou krátkou. Já jsem viděl video, kde místopředsedkyně sněmovny Olga Richterová tam říká, budou Vánoce, nechcete dát dárek Putinovi, vybíráme peníze na bojový vrtulník s názvem Létající Čestmír. Nechcete přispět i vy? Ptala se tam v tom. Ale Tomil, co říkáš na to? Oni jsou úplně mimo realitu. No, oni vůbec neví, jak žijou normální lidi nebo běžní občané. Oni jsou úplně žijou v tom si matrixu ve sněmovně, za těma zdma sněmovny. Piráti jsou taky, jak vidíte, úplně mimo realitu. Úplně prostě mají ty funkce, jsou součástí vlády, tak úplně zapomněli. Já jenom připomenu, jak před rokem oblepil Prahu Piráti a na fotografii byl ministr pro místní rozvoj a předseda Pirátů Ivan Bartoš s panem Řibem, což je bývalý primátor Prahy a náměstek pražského primátora, současný taky, no a slibovali výstavbu desítek tisíců bytů. A kde jsou ty byty? Já jsem nečetl ani jeden. Žádné byty nejsou a oblepili těmito plakáty, oblepili Prahu, takže prostě selhali na plné čáře i Piráti, ale hlavně jako ten problém je skutečně v tom, že vláda takovým způsobem znehodnocuje peníze lidí, protože inflace rovná, že máte znehodnocený úspory. To znamená vlastně to, co vy děláte, prostě ta inflace vzala už za tu dobu, co tady vládne Fiala, vláda prostě vzala třetinu peněz lidem cirka. A to je neuvěřitelný. To je na okamžitou demisi. Já prostě, ale ty média pořád chrání tu vládu, jako ty mainstreamové média, ženou to úplně do záhuby. Stejně tak prostě prezident Pavel, že ho chrání vládu, absolutně nekoná. No, to prostě nedopadne dobře, takže teďka samozřejmě nejbližší příležitostí referendum o Fialově vládě, tak tím budou volby do Evropského parlamentu příští rok v červnu, ale do té doby přesně ta vláda už musí padnout.
Já jsem četl na Parlamentních listech, když jsi se zmínil o evropských volbách, rozhovor s Petrem Bystroněm a Petrem Machem. Upozor, jenom připomínám, že s Petrem Bystroněm jsme dělali video z vily, kde měl mý pronajatou, když byl v Česku. S Tomem Okamurou jsme to tam dělali, respektive já jsem moderoval jejich rozhovor. A je to člověk, se kterým se dá hovořit. Tak tam ale to mi oni říkali, že je nutné jít k evropským volbám, i když to nemají lidi rádi, ty evropské volby, protože jediná možnost, jak zabránit těm zhůvěřilostem Evropské komise, je blokovat to v ty návrhy těch nových zákonů v té parlamentu Evropy. Ale ta frakce ID, jediná, která to chce dělat, tak potřebuje posílit, kde je, a tak je SPD, ano. Tak potřebuje posílit, aby tu blokační menšinu měla. A on tam říkal o tom, že je potřeba, aby se počet poslanců ID, té frakce, zvýšil o minimálně o 75 plus další. Ano. Tak, on je to tak, že podle mě to Petr Bystroň myslel tak, že 75 a víc, protože ta základní blokační menšina, kdy už můžete blokovat zařazení některých zákonů na plénum, zařazení některých bodů na plénum, tak ta je od 10% poslanců Europarlamentu. Takže to přibližně 70 europoslanců. My samozřejmě už teď naše frakce měla 74, takže v podstatě už jsme byli těsně u toho po minulých volbách do Evropského parlamentu, protože je to díky tomu, že má hodně europoslanců, samozřejmě mají ty největší unijní státy typu Itálie, Francie, my tam máme stranu Marine Le Pen, stranu Matea Salviniho, to jsou obrovské země, takže samozřejmě oni vyhráli ty eurovolby, obě dvě strany, ty minulé eurovolby. Aha. Vyhrála Marine Le Pen jak ve Francii, tak Matteo Salvini v Itálii. Od té doby teda Matteo mírně oslabil, tak snad se to vrátí. Já jsem s ním teďka osobně mluvil, jak asi víte, že jo, před 14 dny. Tak říkal, že si brousí zuby na tu Meloni, protože Meloni samozřejmě z našeho pohledu, to už je můj dodatek, tak samozřejmě jako zradila některé ty body, které prezentovala před volbami. My jsme varovali ve Svobodném rádiu hned po jejím zvolení a mírnili jsme nadšení, protože jsme říkali, je to členka Aspen institutu. Ano. Uvidíme, jak se projeví. No a projevila se, ona vehementně podporuje válčení na Ukrajině. No, je to dodávky tak, zbraní, prodlužování války. No, takže znova se ukazuje, že ten, kdo má stále názory, byť teď je v menšině, nebo je sice součástí vlády, ale prostě dostal cirka 9%, tak je Matteo Salvini, který prostě drží ty názory. No a samozřejmě se týče inflace, prostě ta inflace je způsobená v prvé řadě, jak jsi správně řekl, tak ta inflace je způsobená drahými energiemi. A řešení těch drahých energií je přitom úplně jednoduché. Prostě to, co říká SPD už od loňského jara, zastropovat ceny energií. A shodují se na tom i odborníci, už dnes to říkají po roce i otevřeně odborníci, teďka třeba v televizi CNN Prima hovořil bývalý generální ředitel ČEZu Miroslav Míl. A samozřejmě přesně taky to říká, že to lze krásně udělat tak, že stát si vytvoří státní obchodní firmu s elektrickou energií, stejně tak u plynu, to přesně říkáme my už od loňského jara, a ten obchodník, ten státní obchodník nakoupí za zvýhodněnou cenu předem prostě elektřinu od ČEZu. Jo, ale oni se vždycky nakupuje předem elektřina na další rok, že a podobně. Takže samozřejmě by nakupovala za ceny dané výrobními náklady elektrárny třeba s mírným ziskem, takže dneska ta situace je taková, že se třeba elektřina vyrábí cca 600 korun za megawatt hodinu. No a my navrhujeme, ale už to říkáme dlouho, zastropovat na 1500, že jo, to znamená, je tam i ten zisk přiměřený a podobně, který dneska je teda nepřiměřený ten zisk logicky. No a samozřejmě tímto by se nakoupila vlastně cena pro české spotřebitele a pro české firmy. No a bylo by to všechno v souladu prostě se všemi pravidly, ale Fiala vláda to nechce udělat, protože prostě hájí zájmy Německa, hájí zájmy Berlína,
kteří prostě naši elektrickou energii potřebují, protože si neprozřetelně tou prostě šílenou politikou Green Dealu EU, tak si prostě uzavírali zdroje. Do toho přišel konflikt na Ukrajině, takže najednou zjistili, že zdroje nemají, protože ty, co měli, tak si uzavřeli, alternativa není, takže oni nutně potřebují naši elektrickou energii, no a samozřejmě na to tvrdě doplácíme cenami, přestože jsme v tuto chvíli exportérem ještě. Do toho teda absolutní podraz je teda to, co předvedla vláda před několika týdny v Dubaji, protože tam byl ten ekologický, ten klimatický summit, a ministr Hladík, to je prostě úplně neznámý ministr za KDU-ČSL, opravdu KDU-ČSL lidovci opravdu škodí, kde můžou, to je neuvěřitelná strana, ale zase je jako dobrá zpráva, že lidi to vidí, protože preference lidovců na 2%, to je opravdu pozoruhodné. No a on tam podepsal za Českou republiku, ten Hladík, jménem Fialovy vlády, takže se to týká samozřejmě celé vlády, že Česká republika uzavře vlastně výrobu energie z uhlí rok 2033. No jo, jenže to je v rozporu s programovým prohlášením vlády. Mimochodem Němci plánují až rok 2035, jenom pro vaši informaci. Teď to u sebe nemám, ale buď 2032 nebo 33 to podepsal Hladík. Ale tak jako tak o tom to není. Jako samozřejmě je to důležité, to je samozřejmě problém, když máme uhlí ještě cca do roku 2050 a můžeme tady mít levnou elektřinu. Navíc uhlí je obnovitelný zdroj. Ne, že není. Je obnovitelný zdroj uhlí, akorát, že to trvá dlouho, takže to taky nevím, o čem to tady mluví všichni. Nebo respektive tyhleti zástupci Fialovy vlády a ti aktivisti, ale prostě piráti. Ale problém je v tom, že Německo zaprvé ještě to se nerozhodlo, ale hovoří o tom, že by uzavíralo definitivně zdroje uhlí 2035, což samozřejmě opět uvrhne českou ekonomiku do konkurenční nevýhody. No a druhá věc je, že tento podpis, co zase předla Fiala vláda a mainstreamový média o tom informovali jenom velmi okrajově, přitom je to velice zásadní věc, tak je v rozporu s programovým prohlášením Fialovy vlády, stejně jako spoustu jiných věcí, že nebudou zvyšovat daně a tak podobně. Protože Fialová vláda tam má větu, ano, sice tam napsali, že budou pro vlastně uzavření těch zdrojů na výrobu elektřiny z uhlí, ale v případě, že bude alternativa, je tam napsáno. No jenže alternativa není. Alternativu Fialová vláda nezajistila. Že jo, to znamená opravdu, to je tak šílená vláda tohleto, ale hlavně lidi nemají peníze a SPD chce, aby lidi měli peníze, to znamená, my chceme být součástí příští vlády a musím říct, zní to opravdu jako, bohužel, náš program je velmi rozsáhlý v SPD, už jsme to tady probírali mnohokrát, ale naší prioritou bude jedna věc, aby lidi měli víc peněz, že Fialová vláda tak tady zdevastovala, ještě zdevastuje, když se budou tam držet a prezident Pavel bude dál mlčet, že prostě jednoznačnou prioritou SPD je, my chceme jít ve vládě a zajistíme, budeme tím naším prioritou bude, aby občané České republiky měli víc peněz. Občané a naše firmy, aby mohly fungovat a peníze, prostě peníze, peníze, peníze. Samozřejmě ruku v ruce s tím dostupnost zdravotnictví, školství, samozřejmě bezpečnost v ulicích, která se taky zhoršuje, o tom jsem mluvil v televizi teďka několikrát. Ukazoval jsem tam oficiální statistiky z ministerstva vnitra, které jsem si vyžádal. Média k tomu mlčí, jo, protože podporují Fialovou vládu. A prostě je to šílený. No ta inflace, to je děsivý. Nejhorší v Evropě úplně. A nejenom v tomto parametru. My máme i nejvyšší tempo zadlužování v Evropě, nejvyšší pokles maloobchodní trže v Evropě, protože u nás lidi nemají peníze už. To znamená ta nejvyšší ceny energií. Ano, jsme jedinou zemí ve střední Evropě, která má ceny energií nad průměrem Evropské unie. Jo, to znamená, my jsme ve všech parametrech, objektivních parametrech, které sleduje Evropský statistický úřad, Eurostat nebo Český statistický úřad, tak je Fialova vláda nejhorší vůbec ze všech. A přesto to všechny nechává, jako i ty média v klidu. Já myslím, že je to opravdu na to se jako zbouřit doslova a jako tu vládu musíme ukončit prostě. To je, ta nás zničí úplně nás všechny. Republiku, a lidi, peníze. To ještě vládní ekonom, jakýsi provládní ekonom tvrdil, že ten ozdravný balíček, jak to nazývají, já to říkám ožebračující balíček. Okrádací balíček, ano. Takže je málo tvrdý, že měl být tvrdší. Ale to říkali prezident Pavel přeci. A že měl přijít už o rok dříve. Ale zase na druhou stranu jiný ekonom, Karel Janko tady u mě chodí často, tak jsme se potom bavili a on říkal, no ta vláda nic nedělá, protože z těch vysokých cen, které tady u nás jsou,
tak ona z toho má peníze do rozpočtu, protože zvedli ceny u potravin, oni to tak narovnávali, většinou se to zdražuje, že jo. Zkrátka je předpoklad, že až polovina národa po lednu příštím roce, až začnou platit všechny balíčky, tak bude na hranici nebo pod hranicí chudoby. To nemá v Evropské unii obdobu. No tak dneska už je to třetina, ale hlavně to, že vláda jako rozpočuje v loňském roce, to znamená 2022, spolíhala na to, že to zdražování, že jí zajistí vyšší výběr, tak to se to právě teď je to dostihlo, protože samozřejmě tady platí takzvaná Lafferova křivka. Neboli, že v okamžiku, že to zvýšení daní a ta drahota je neúnosná, tak naopak klesá výběr daní, protože lidi nemají peníze a klesají útraty. A proto jsem hovořil také o tom, že podle Evropského statistického úřadu Eurostat Česká republika má rekordní pokles maloobchodní tržeb. Je to o 7,5% v průměru. A tím pádem dneska se dostáváme do situace, že ten výběr daňový naopak není takový, jako by mohl být. A teď se to vláda si to snaží kompenzovat zvýšením daní a to je cesta úplně do pekel, že zvyšování daní, jak víme, je proinflační, pozor, i to prudký zadlužování, které tady za Fialovy vlády rekordní, státní dluh České republiky za Fialovy vlády už po pouhých dvou letech překonal 3 biliony korun, no to je úplně šílený. Dneska už vláda si bere dluhopisy se splatností až do roku 2056-57, to znamená za 30 let. To je šílený, jak dlouho my budeme trpět a vůbec splácet po této nekompetentní vládě. Ale hlavně, že dají 100 miliard Ukrajině. Hlavně, že koupí předražený zbraně v Americe, který jim slíbili. Jo, přitom se nabízí levnější alternativy. My samozřejmě podporujeme armádu, podporujeme vojáky, chceme modernizaci, no ale je zbytečný kupovat nejdražší zbraně a hlavně, že na to nemáme. A je to na dluh, úplně na obrovské dluhy. No a teďka vrchol všeho, kdo sleduje moje sociální sítě, už jsem tam o tom hovořil, nebo už jsem tam psal, tak oni teďka odsouhlasili tu půjčku té Ukrajině, na kterou ale my si musíme půjčit, protože my na to nemáme peníze. Ta vláda se zbláznila. Takhle škodlivou vládu jsem v životě neviděl. No je to strašný a prostě já prosím občany o podporu, protože bez vás prostě tu vládu vyměnit nemůžeme. Jak říkám, za půl roku budou už první klíčové volby a je potřeba, aby Fialová vládní pětikoalice opravdu prohrála na padrek. Tím pádem, protože už bude potom roka něco do sněmovní voleb, tak oni by se mohli začít rozpadat. To už jsem o tom tady mluvil minulý i předminulé. A tím urychlíme tím je tady velká šance, aby se ta vláda rozpadla a aby jsme to ukončili. Ale ono tady je velké nebezpečí, to je moje další otázka, Tomio. Protože máme prezidenta, jakého máme, je to jejich prezident, tak já se obávám, že pokud by Fialová vláda padla, teda podala demisi, nebo jinak důvěru nemůže nedostat, protože mají většinu, ale padla vláda, že by podala demisi, tak se obávám, že jejich prezident Pavel by nevypsal předčasné volby a nedonechal by dovládnout tu vládu v demisi bez toho, aby mohla přijímat důležitá opatření, ale že by si do konce volebního období najmenoval úřednickou vládu, protože to je v kompetenci prezidenta, a dal by tam Bčko pěti demolice. Dal by tam lidi, kteří předseda vlády by byla Nerudová třeba, že jo, minister financí by mohl být pan Drahoš, že jo, a takovýhle lidi, Bčko, který nejsou spjatí s tím pupečním šňůrou, ale ono by to bylo to samé. Nemáš z toho dnes strach? No tak samozřejmě ty jména, co jsi teďka jmenoval, tak když se podíváme na tu politickou erudici, tak vidíme, že to by jsme šli ještě podle mého názoru, to by bylo úplně stejný. No ale bylo právě úplně stejný, on to chystá udělat, nebo já se bojím, že on by to udělal. No tak 100% by to byla jedna z těch hlavních alternativ, kterou by pětikoalice ve spolupráci s prezidentem Pavlem zvažovali. To znamená, už jsme to tady mluvili, myslím, v minulosti, že samozřejmě, aby on dál podporoval tu Fialovou vládu, aby je držel, takže by udělali jenom zastírací manévr, že by na rok před sněmovními volbami udělali vládu odborníků, ovšem složenou opět z exponentů pětikoalice. Přesně tak. Tím pádem by Fialová vládní pětikoalice spolíhala na to,
že občané za rok zapomenou, kdo to tady způsobil a znova je navolí třeba. Takže takto taktika samozřejmě má logiku, proto o tom tady taky jsem rád, že o tom tady mluvíme, protože to prostě... Aby to lidi věděli. Aby to občané věděli. Tak jako tak ale platí jedna věc, a to jsme si řekli hned v úvodu této otázky, že pakliže vláda dostane, a to je to jediné, co teď můžeme, nebo to hlavní, co teď můžeme okamžitě udělat, je, že pakliže v červnu skutečně prohrají prostě obrovským způsobem vládní pětikoalice a vyhraje opozice, jo, takže tak samozřejmě to u nich způsobí pnutí. Ano, teď jenom ano. To, kde nemáme odpověď, je, jaké to pnutí bude. Ale může to být skutečně rozdrolení koalice, rozdrolení koalice, rozhádání samozřejmě před volbami, pak samozřejmě to může vyústit už předčasné volby, třeba už příští rok na podzim a samozřejmě to by bylo to nejrychlejší řešení. Pakliže ta prohra bude opravdu velká. Jo? Pakliže to bude sice prohra, ale oni nějakým způsobem těch europoslanců je 21 a tady nejde teďka o ty europoslance, teď mluvíme o té, jaký to bude mít dopad na Českou republiku. Ty volby do Europarlamentu jsou samozřejmě důležitý, jo, že Europarlament rozhoduje o všech těch věcích, tak samozřejmě zdražení elektřiny, to je kromě neschopné Fialovy vlády je tím dalším hlavním důvodem Green Deal EU, že jo? Ano. A pak, když prostě, o tom jsme mluvili v úvodu, pak, když tam nebude nikdo, který to bude mít sílu zastavit, tak to bude to šílený. Ale teďka samozřejmě, takže to může způsobit a samozřejmě ten úhybný manévr s tou vládou odborníků. Na druhou stranu pořád si možná říkám, že lepší už tu vládu vyměnit za každou cenu, protože jako to je každý týden takhle špatně, že to jde. Já jsem třeba minulý týden, včera jsem poslal dopis premiérovi Fialovi, aby začal okamžitě neprodleně jednat ohledně situace hutí Liberty Ostrava. Ano, ano. Poslal jsem si dopis, když jsem měl teďka k vám do Svobodného rádia, takže teďka před hodinou asi ani ne, tak jsem si vyměnil zprávy s předsedou největšího odborového svazu, odbory KOVO, pan Ďurčo, to je předseda odboru KOVO, největší odborové svazy v České republice, ty samostatné odbory. A on je zrovna z Moravskoslezského kraje, takže tu situaci podrobně sleduje, tak jsem mu právě posílal, protože dneska se k tomu vyjadřoval, že taky vyzývá okamžitě vládu, aby začala konat, tak jsem mu přeposlal svůj dopis ze včerejška, takže mi taky děkoval za to, že jsme v tom aktivní, že nemlčíme, protože v té Liberty pracuje 6 tisíc lidí. Ano. Pozor, ale tady já jsem se setkal, když jsem to včera zveřejnil, já se tím stojím, protože já hájím prostě občany v Moravskoslezském kraji, ale i jinde, kde prostě občané přichází o práci kvůli tomu, že prostě krachují sklárny, tady Květná. Po 137 letech. No ale i další firmy krachují podniky, prostě lidi ztrácí pracovní místa, prostě kde se na to spoléhali. A ten problém je v tom přeci, ano, je to soukromá firma, ale problém je, a to je přesně ono, kolik potom stát musí za A vynaložit, jenom pro ty, kteří by si mysleli, že to je špatně, pomáhat prostě těm firmám, které zaměstnávají prostě tisíce lidí, ale pomáhat by se mělo tak, aby hlavně byly udržitelné energie, aby se tady mohlo podnikat ve srovnání s Německem. Teď ty energie jsou levnější v Německu, jak má být konkurenceschopná česká firma, takže my se nemůžeme dívat jenom na situaci u nás. My prostě fungujeme na trhu, na mezinárodním trhu a česká vláda má prostě povinnost a nedělají to, jsou nekompetentní a škodí. Vytvořit prostě českým podnikům takové podmínky, aby jsme mohli konkurovat prostě tak podobné podmínky, jako mají naši konkurenti v okolních zemích. Že jo? Proč? Protože samozřejmě pak to má vliv na naše mzdy, tím myslím na mzdy našich občanů, má to samozřejmě vliv na i příjmy státního rozpočtu, jako druhotně na školství, zdravotní, na všechno. Fialová vláda v podstatě je absolutně katastrofická vláda, nechává za sobě prostě za sebou spálenou zemi. A mimochodem, co se týče Liberty, jo, to, proč jsem vyzval včera Fialovou vládu, samozřejmě premiér nereaguje, vůbec nereaguje a je mu to úplně jedno, tak je to, že ta Liberty dluží státu obrovské peníze. Jo, a tam je právě to podezření, že to ten britský majitel, on je podle jména indického původu, a tak vlastně je tam podezření z vytunelování firmy. Mimochodem šetří se to už ve Francii a podobně, ty jeho aktivity. A tady se jedná o to, proč premiér Fiala a ministr průmyslu Síkela z hnutí STAN a další ministři
nezakročili už dávno, protože ta situace už se řeší přeci už delší dobu, no, ohledně Liberty a dalších velkých podniků, tak proč nezakročili? A když viděli, že se tam prostě vyvádí peníze do zahraničí, tak měli okamžitě potom majiteli chtít, aby zaplatil ty dluhy vůči českému státu. Tam je, tuším, jestli si pamatuju dobře, tak dluží 1,5 miliardy českému státu. Jo, a navíc vlastně Evropská rozvojová, pardon, Česká exportní a rozvojová banka zaplatila za tuhletu firmu, pardon, já to tady hledám v poznámkách, tak zaplatila za tu firmu obrovskou pohledávku, tuším, že je to, já jsem o tom včera mluvil, asi 46 milionů euro. To znamená, jsou to obrovské peníze a prostě Fiala nekoná a měl přeci už dávno ty peníze vymáhat, zvláště když se z té peníze vyvádí miliardy. Ta firma byla v miliardovém zisku, že jo, a prostě vůbec se to stát nedolíne, takže samozřejmě ty souvislosti jsou širší, vláda na to kašle prostě a dovolí takovéhle věci. No, ono se to dělá tak, jak jsi se dočetl, že když je podezření, že soukromá firma vyvádí, tuneluje tu fabriku a půjčuje si na tom, tak, že ten stát může sáhnout i k zestátnění té firmy, aby ty peníze ze státu od nás neodcházely někam pryč. No a tady se to nedělalo. Ale pojďme ještě na druhou docela důležitou věc. Aniž by se to tady psalo v mainstreamu, tak se v nedávné době sešel německý velvyslanec s naší vládou a důrazně upozorňoval, že jsme podepsali migrační pakt a že tudíž budeme muset, bychom měli přibírat sem těch 30 tisíc migrantů ročně, 30 až 60, dokonce jsem někde četl, jinak, že by mohla Evropská unie začít vymáhat těch asi 250 tisíc korun za každého. 500 tisíc, 20 tisíc euro. 20 tisíc euro. Za každého Ale tady se to vůbec neuvádělo. Tomi, co říkáš na to, že třeba v Německu, v Kasselu, tam pobili chlapa, který byl v Santa Clausu na Mikuláše, s tím migranti, s tím, že řvali, končil nemocnici, že jsou tady doma, že jsou tady, že to je naše země, vy tady nemáte co dělat a Vánoce se tady stavit nebudou. V jiné třídě, v jiném městě, teď si nemůžu vzpomenout, v kterým, napadli migrantští děti, 49 jich bylo, napadli ředitelku, kterou prohodili zavřeným oknem, učitele a další, že tam musela přijet zásahovka v Neukölnu v Německu. V Berlíně, tam, no. Tam v Berlíně, ano, tam už čtvrť berlínská, tam už... Tam už nejsou ani německý nápisy, jestli jste tam byli. Já jsem tím projížděl teďka letos v srpnu, no. A to je ta hlavní třída v tom Neukölnu, tak to je, dílka té třídy je ne, že projdete to za 3 minuty, jo, projdete to za 3 minuty. Tou ulicí jedete autem, tou 50, 15 minut. No. To je velice dlouhá, to je jako, kdy to je neskutečně dlouhá třída. A celou tu hlavní ulici lemují s obou stran obchody, které nemají německé názvy, je to jenom arabština. Je to jenom arabština, ale to je ulice, která nemá kilometr nebo 500 metrů. To je poměrně centrum Berlína a ta ulice má mnoho kilometrů a všechno lemujou, tam je vlastně, to je prostě migrantská šle, kde jsou velké problémy. Jsou velké, ale oni jsou všude v Evropě. A my teďka, aniž by se tím to... chci říct, že to není nějaký už ghetto, ne, kde by to byla čtvrť, který se vyhnete, nebo ano, to je čtvrtka obrovská, čtvrtka asi ne, ale prostě ten je velká, ale je to obrovská část toho města, obrovská rozloha, kde v podstatě už si to žije svým arabským životem. Tak. Takže ono potom samozřejmě mají sebevědomí a dovolují si, že jo, logicky. A tohle to on ten a nedají se zvládnout. Německý chtěl, abychom se to sebe vybrali, bez jakéhokoliv zájmu, prosím tě, mainstreamu. No, máš úplnou pravdu, já jsem to samozřejmě hnedka okomentoval na svých sociálních sítích alespoň, ale nejenom tam, chci říct, že jsem učinil hnedka kroky, ovšem bez reakce ze strany Fialovy vlády, protože oni jsou arrogantní a kašlou na nás, tím myslím na občany, kteří jim se obávají té migrace. A samozřejmě ten německý velvyslanec v České republice, a bylo to minulý měsíc v listopadu, tak řekl v rozhovoru tady v České republice, ten velvyslanec se jmenuje Andreas Kiene.
Kýne, ano. A řekl, cituji, musíme migranty přerozdělovat do České republiky také a zrušit veto v Evropské unii. To znamená typicky, to je úplně neuvěřitelný vyjádření, který sice je uvěřitelný z hlediska Němců, ale neuvěřitelný je, že česká vláda to nechala bez reakce. Hmm. No není to neuvěřitelný, já ji znám. To není česká vláda, to je prostě zaprodaná vláda, která prostě nehají české zájmy. Češi jsou této vládě ODS, Pirátů, STAN, KDU, ČSL a TOP 09 úplně ukradení. A já jsem vyzval samozřejmě okamžitě ministra zahraničí Lipavského, to je Pirát, aby si okamžitě předvolal německého velvyslance na ministerstvo, aby mu vysvětlil tyhle ty výroky. Protože je to narušení suverenity České republiky a my máme v ústavě ale tu suverenitu. A co myslíte, že udělali Lipavský? Nic. Nic. A vyzval jsem i premiéra Fialu? Nic. To není česká vláda. Není. Přitom, když někdo řekne zrušit veto v EU, to je v podstatě podle mého názoru přímo vlastizrádná politika, kdo to navrhuje. Fialová vláda to přímo navrhuje také. Moment, pozor. On to nejenom, že to řekl německý velvyslanec. Ale teď, jak víte, tak to řekl před několika dny jménem Fialové vlády ministr pro evropské záležitosti Dvořák za hnutí STAN. A ten řekl, že prosazuje zrušení práva veta. Jak může takový ministr by měl být okamžitě odvolán? Jak může hájit české zájmy v Evropské unii, když je proti českým zájmům a chce zrušit suverenitu České republiky a směřovat to k té eurofederalizaci, což znamená, že se z jednotlivých států Evropy, především z těch malých, stanou prostě úplně bezvýznamné provincie, okresy bez nějakého práva. Samozřejmě to zrušení práva veta jenom dodám, ale to určitě mnozí posluchači ví, že jste o tom určitě už mluvili, tak jaké dva státy to navrhly v Evropském parlamentu? No, Německo a Francie. Francie s Německem. Protože oni si rozdělují vládnutí. To znamená dvě největší země, aby ovládli zbytek. No, ale tak přitom to je ty prostě Francouzi nevědí, že ty Němci s nimi pohrdají. No, je to tak. A že v podstatě by to vznikla tímto, kdyby se to stalo, tak by vznikla tady čtvrtá říše. No, a Francouzi by ostrouhali, jako ostrouhali za třetí říše. No, jako byť samozřejmě proti běžným Němcům samozřejmě nic nemám a naopak máme v Německu i přátelé, vy tady Petr Bystroň třeba z Bundestagu, nebo jsem v kontaktu i s dalšími kolegy třeba z AFD, nebo protože to jsou taky v té naší frakci v Evropském parlamentu, teďka mají v západní ve východní Německu 30% preference, v západní 20%. Mají prvního primátora, mají AFD. No, tak taky jsem to okamžitě jsem jako pogratuloval včera lídrovi kandidátky AFD, se jsem okamžitě napsal teďka pro volby do Evropského parlamentu Nizdrážďan, tak mi hned odepisoval, já jsem mu řekl, že jim tomu gratuluju, protože je to vlastně primátor města Pirna, což je tady hned za hranicemi, jak víte, když jedete do Drážďan, je to poměrně velké město, 30 tisíc obyvatel, tak tam mají, tak získala AFD prvního samozřejmě vlastně starostného primátora, prostě tohleto většího města. Ale zpátky k tomu, tady se jedná o to, že to AFD je protimigrační strana a je hlavně proti, samozřejmě taky je proti tomu šílenému Green Dealu, takže tady jsou ty spojnice, abych toho nemíchal nic jiného, každá strana hájí ve svých zemích nějaké své názory, nějaký svůj program, ale tady, kde musíme hledat spolupráci, je to, co je zájem České republiky. A samozřejmě Česká republika pro nás je zájem, abychom neměli naše občané drahé energie a naše firmy, aby jsme zastavili migraci. Takže k tomuhle tomu, když je samozřejmě Německo rozumná strana, protože občas slyším, nebo neslyším, ale slyšel jsem asi dvakrát nějakou výtku ke spolupráci s AFD, ale je to úplně liché z toho pohledu, že přeci my musíme se spojit na těch hlavních tématech, které ohrožují Českou republiku a naše občany a nevracet se někam do minulosti. Že jo? Tady je klíčový, aby jsme řešili teď, měli silné partnery typu Marine Le Pen ve Francii, typu Matteo Salvini v Itálii, který je dneska ministrem, že jo? Opět a vicepremiér italské vlády. Matem jsme se viděli před 14 dnama, že jo? Kdo sleduje sítě, tak ví. Jakože jsme se viděli, vystupoval jsem na mítingu ve Florencii, na mítingu italské ligy. My se tam potkali, bylo to hezký setkání zase, známe se, že jo, my jsme přátelé 10 let, ale prostě, takže tady je to AFD opravdu důležitý, protože je to silná německá strana opoziční a pak, když několik desítek procent Němců by zvolilo stranu, volí stranu, oni jsou v německém parlamentu, která prosazuje tyto stěžejní pro Českou republiku. Jo, taky jsou proti cenzuře bojou. Taky proti bojou proti té cenzuře, co jde z Evropské unie. Takže to jsou všechno ty průsečíky, kde je potřeba, aby jsme hledali spojence a my je máme v Evropské unii. Hlavně AFD je proti
federalizaci Evropy. No, tak samozřejmě, to je taky pravda. Takže jenom možná jsme k tomu odbočili příliš dlouho, ale když už jsme mluvili o tom Německu, tak hlavně, že Fialova vláda prostě vůbec mlčí k tomu, že takto se někdo vměšuje do našich záležitostí. Ten německý velvyslanec řekne jménem Německa přerozdělovat africké a muslimské migranty do Čech a zrušit právo veta České republiky v EU. A naše vláda, česká vláda mlčí. No to není moje vláda, jo, ale je to ta vláda Fialova. Já s tou vládou nesouhlasím. Ale prostě nic. To je tak vlastizrádná vláda, že to stane možný. Ale ono to není ještě všechno. No. Já jsem se teďka dočetl, že především to prosazují TOP 09 a Piráti, brání se tomu, popravdě řečeno, aby byl objektivní, brání se tomu ODSka. A to je urychlené přijmutí eura a to ještě do konce tohoto volebního mandátu. No, já když jsem se o tom bavil s makroekonomem Karlem Jankem, znáš ho taky, ano. Tak ten je fajn. Ten je fajn, ano. Tak ten říkal, to je konečná pro českou ekonomiku, protože to euro neodpovídá ta hodnota té výkonnosti té ekonomiky. No a my bychom dopadli ještě hůř než Řecko, že to je díky euru dopadlo takhle. Je to tak, Fialová vláda v podstatě si teďka oni jsou vlastně vládnou dva roky, úplně zdevastovali naší zemi, jak už jsem o tom hovořil na desítky let dopředu, nejenom teď, ale i tou formou toho, že si berou už jako ty dluhopisy vydávají se splatností za 30 let, no to je blázni. To jsou blázni, to je šílený. Já jsem v životě, to je nejhorší, nejškodlivější vláda a hlavně nejarogantnější vláda, kterou jsem kdy dokonce zažil, to je mi 51 let. Takže já jenom chci říct, že se týče toho eura, oni v podstatě si vytyčili, když to vidím ve sněmovně teďka, oni si vytyčili vlastně jenom dva cíle. Už. Za prvé, kromě toho, že teda samozřejmě devastují zdravotnictví, peněženky občanů a podobně, ale ty nové cíle, ty nové programové cíle si vytyčili jenom dva. Přijmutí eura a korespondenční volby. To znamená, aby zmanipulovali volby, prostě místo, aby se snažili něco pozitivního udělat pro lidi, aby lidi měli víc peněz, tak oni ještě chtějí zmanipulovat volební zákon, aby se tam udrželi. No já jsem to v životě takovouhle šílenou vládu, Rakušan tady z hnutí STAN, Bartoš prostě z Pirátů, že jo, tady Jurečka KDU ČSL, paní Pekarová z TOP 09. No, to je neuvěřitelné. Já jsem zvyklý, takhle nejsem ve sněmovně tak dlouho v politice, jako tady pan Fiala premiér, nebo pan Benda, pan Stanjura a další, ty jsou tam mnohem díl než já, že jo. Teď předtím, než jsem se vůbec, jakoby, než jsem kandidoval do politiky, tak tady pan Fiala už byl ministrem školství, že jo, a pan Stanjura už byl ministrem dopravy, že jo, a další, takže ty lidi, on se nezdá, ale ti lidi jsou tam strašně dlouho všichni. A paní Pekarová, ta je teď TOP 09, teď vlády z TOP 09 a ODS, že jsem ani vůbec nebyl v politice, že jo, ještě. Takže jenom, to byl pan Kalousek, že jo, tam, ano, s panem Nečasem a podobně. To znamená, ty lidi jsou tam strašně dlouho, mnohem díl než já, takže ale to, co vidím, to, co už můžu posoudit, je, že skutečně já jsem nikdy nezažil vládu, která by úplně se vykašlala na jakýkoliv pozitivní program pro lidi. Protože to, co jsem zažíval, znovu říkám, nejsem tam tak dlouho, ale to, co jsem zažíval před touto vládou, že aspoň byla ve sněmovně nějaká diskuze, že u nějakých bodů, že si lidi řekli, že si třeba říkali třeba, nevím, ČSSD, když bylo u vlády, tak řekl, hejte, my chceme tohleto přijmout, protože to a to, protože si myslíme, že to bude něco dobrýho. Já jsem ale říkal, no zase tomu byl, hejte, to nebude dobrý pro lidi, to je dobrý třeba pro Evropskou, není pro lidi. Aspoň tam byla nějaká polemika taková, co bude pro někoho dobrý, ale tady v podstatě ta polemika, už, tady ta diskuze už vůbec není. Je to arogance prostě pětikoalice, ale oni navrhují jenom škodlivé věci. Ano. Já se chci zeptat, jestli bude v druhé hodině, budeme mít, se těším moc na dotazy posluchačů. Vzpomenete si na jediný zákon, který by přinesl lidem něco pozitivního za tyhle ty dva roky? Tam není jiný, to jsem nikdy nedažil. Není. Ani jeden ani zákon, jeden, který... Jeden za druhým. I letos, já jenom připomenu, že vzali letos ne ze 14 miliard zdravotnictví, ale ta vláda, jestli pamatujete, 14 miliard. A vzpomeňte, jak jsem jako jediný na jaře upozorňoval, že se zhorší dostupnost zdravotní péče. Je to tady. Je to tady, že jo. Média to kryjou celou dobu, kryli to i tenkrát, že jo.
A ministr Válek z TOP 09 říkal, že to není pravda, co říká Okamura, že nezhorší. A vy to vidíte? 14 miliard je obrovská částka. Do toho navíc ještě vzali ty ukrajinský migranty, že, o kterých tady ještě pracuje zlomek. Já vůbec nechápu tu argumentaci, co tady předvádí vládní koalice a ti novináři, co je podporují, jako ti redaktoři, kteří říkají, no ale oni 120 těch tady, 120 tisíc těch migrantů nových, těch tady pracuje, ale ty tím vzali 400 tisíc, no, takže to znamená, že pracuje čtvrtina a navíc, a prý tady odvádí ještě něco, říkají, ale oni tady platí odvody, co, a že prej to vyděláváme, cože, tady 400 tisíc lidí zdarma čerpá sociální výhody, dávky, zdravotní péči, školství, no tak to vůbec nenahradí ani těch 120 tisíc lidí a my jsme, tak ať mi ukážou, a už jsem vyzýval, tak mi ukažte jakoukoliv studii, že se na tom Česká vydělává, no žádnou nemají, protože na tom nevyděláváme, jsme minusu. Já jsem četl Tomio... A zhoršila se bezpečnost ještě navíc to se v České republice. To dostaneme se k tomu. Takže jenom negativa, krátce řečeno. Já jsem Tomio četl, že ze všech těch Ukrajinců, co jsou tady, pracuje 18%. No ty to odpovídá tomu poměru. To je 18%, to znamená... Ukrajinců je tady přes 600 tisíc a pracuje 120 tisíc. Ti ostatní tady nedají a jenom čerpají. No je to tak. A my je živíme. Ale jenom čerpají. Jenom ty jiná varianta není. Ten člověk potřebuje, každý člověk potřebuje si zajít někdy k doktorovi, děcka do školy, potřebujete jezdit MHD, potřebujou samozřejmě něco jíst, pít. No, takže logicky, když jich tady pracuje 120 tisíc a těch ukrajinských migrantů je tady přes 600 tisíc, tak na ty zbylí těžce doplácí všichni občané České republiky. Jo, já vůbec nechápu, proto to tady otvírám do téma, já vůbec nechápu, jak vůbec tady jsem byl v neděli, jsem byl v partii na Primě s tím předsedou poslaneckého klubu TOP 09 panem Jakobem. Bohužel mi paní Tománková pořád skákala do řeči, tak jsem se nemohl vůbec vyjádřit. Ale přesně to jsem tam chtěl říct, protože on zase vytáhl 120 tisíc, já jsem se nemohl vyjádřit, že mi pořád skákali do řeči, oba dva dokonce, a paní Tománková to vůbec tam prostě, on tam vede monology, pan Jakob, že jo, to, že ani ho nikdo nezná pořádně, vede tam monology a mě tam skákali do řeči. To znamená, jako, já jsem to právě chtěl říct, jak 120 tisíc, je to zlomek, a na všechny ostatní doplácí, to má své těžce mínusu a stát na to nemá peníze, všechno je na dluh. A je to i na úkor prostě dostupnosti služeb, péče a tak dále pro naše občany. A navíc se zhoršila velmi bezpečnost. Já jsem četl ty statistiky. Ano. A já ti řeknu jeden příklad. Jedné plzeňské nějaké hospodě, nebo já nevím, co to bylo, kavárna nebo hospoda, zkrátka diskotéky tam byly, a tam dali ceduli, že tam nesmí chodit Ukrajinci a okamžitě tam přišla čojka, jak je to možné, a trestní oznámení, já nevím co ještě. A ten majitel říkal, kdykoliv sem přišli Ukrajinci, tak dělali jenom brejgl a rvali se tady, rozbíjeli tady nádobí, teda jako zařízení. Čeští návštěvníci to nedělají. No tak, kde to teda jsme? Ty si můžou dělat všechno? A my se nesmíme ani bránit? No hlavně tady na tom vidíte, že Fialová vládní koalice nestojí na straně lidí. Protože ten problém je hlubší samozřejmě u těch provozovatelů. Já sám jsem bývalý podnikatel a provozoval jsem i gastronomické podniky. Už dávno je to teda 20 let. Ale to přece není jenom o tom, že ten dělá bordel, cizinec, že Ukrajina bordel a Češi to. A Češi jsou v pořádku. Ale ono to hlavně odradí ty české zákazníky. Protože žádný český zákazník nechcete si jí přeci bavit někam na diskotéku, když víte, že se tam připletete do nějaké rvačky, nebo že vás tam bude někdo obtěžovat. A nebo vás tam pobodají. A nebo vás tam třeba pobodají, jo. Jo, to znamená, to je ten problém, to znamená, český stát by se měl okamžitě postavit na stranu českých podnikatelů a českých provozovatelů, by tam pracují čeští pracovníci, a prostě zjednat pořádek a mělo by být na straně těch Čechů, jo, protože to skutečně odrazuje pak ty zákazníky jako celek a pak ten podnikatel investoval třeba do vybavení a zařízení toho provozovny, dneska jsou to miliony. A když stát není schopen zajistit takové prostředí, aby slušní podnikatelé mohli v klidu podnikat, ať jsou z jakéhokoliv oboru, tak kde to jsme? To jsme jak v Africe někde, nebo omlouvám se, nechci urazit Afriku, ale prostě asi jsem dal špatný příklad, ale jsme někde opravdu na úplně v rozvojových zemích a to jsem mnoha byl soukromě zcela ne za nějaké veřejné peníze.
V minulosti jsem byl a to byste viděli, že v mnoha sice chudých zemích, ale je tam poměrně pořádek v některých zemích. Sice jsou chudé, ale žijí mnohdy spořádaně, jak která, jo. To znamená, ale to, že stát není schopen ochránit peníze lidí, ať občanů, o inflaci už jsme mluvili, naopak je znehodnocuje, ale i podnikatelů tím, že oni investují a pak nemůžou v klidu bezpečně podnikat, protože stát neumí zjednat pořádek, aby, no tak to se opravdu, to je šílený, vám řeknu, šílený, vy si otevřete podnik, na to má snad každý právo, každý živnostník český, každý český podnikatel má třeba, si můžete otevřít firmu, můžete si přeci začít podnikat, i kdyby něco malýho. A teďka, když to máte otvírat s tím, že vás tam pak obtěžují nějaký cizinci, bodají se, a to je jedno, jestli v samoobsluze, nebo prostě kdekoliv, nebo před vaším podnikem a odrazuje to ta, a pak to odrazuje z český zákazníky, no tak kde to jsme? Teď ten stát musí přeci stát na straně těch českých občanů, kteří tady platí daně a nedělají bordel. Tady ten nestojí. To je hrozný tady teďka za té Fialovy vlády. To je nejhorší vláda vůbec, co jsem tady zažil. Ono totiž... Nikdy bychom byli ve vládě, protože oni jsou, omlouvám se, ale tahle ta vláda prostě, no, chtěl jsem říct nějaký další slovo, nechám to být, jsme v rádiu. Ale já, kdybych byl ministrem vnitra, a kdyby SPD bylo ve vládě, a tohle se stalo, já se nebudu bát okamžitě v televizi říct, tak, my stojíme na straně českých podnikatelů a českých občanů. A prostě a na českých občanů, kteří se chtějí prostě ve volném čase jí prostě pobavit nebo si nakoupit. A prostě Ukrajinci tady nebudou dělat bordel. Jo, nebo jim ukončíme prostě povolení k pobytu. Jo, já jsem navrhoval, Fialová vláda jako neříká nic, respektive na to nereaguje zase, protože jsou ukrajinská vláda, hájí zájmy prostě Evropské unie a tady Kyjeva, nevím, Washingtonu a nevím koho ještě. Já jsem říkal, prostě je potřeba, aby kdokoliv z cizinců, kdo tady je, pakliže spáchá trestný čin, tak aby byl okamžitě vyhoštěn. Aby každý cizinec věděl, že když tady bude protiprávně jednat, že to znamená rovná se ukončení povolení k pobytu v České republice. Já bych řekl, že jestli je to trestný čin, tak vězení a potom okamžitě vyhoštění. No, tak jasně, tak on samozřejmě trestný čin může mít jako hrůznou povahu. Ono trestným činem je dneska i pomluva třeba, ne, že bych to chtěl bagatelizovat, ale ty trestní činy mají různou povahu, jo, takže zase přeci jenom jako... Já si myslím závažný. Protože se v tom jako odborně poměrně dlouho pohybuju. Samozřejmě závažný trestný čin, že jo, těžký trestný čin, ale nebo nějaká recidiva, ale a věřte mi, že kdyby visel ten Damoklův meč na cizinci, tak už jenom toto opatření by podle mě hodně pomohlo. Už jenom tento jeden moment, protože by se báli, jo. Ale druhou věcí je, že já jsem nestačil, když jsem s tímto svým návrhem přišel, naposled jsem to ještě navrhl minulý měsíc, tak hnedka psali jakoby exponenti, kteří jsou provládní, podporou Fialovou vládní koalici, tak psali, no a co Češi, ty taky páchají trestný čin. No počkejte, ale to je velký rozdíl, ten cizinec tady vůbec ani nemusel být. Cizinec tady je, jako Češi jsou tady doma. To znamená, vždycky bude ve společnosti část lidí, kteří jsou prostě dělají kriminální činnost. Ale za A si to přeci nebudeme tyto počty zvyšovat tím, že si tady budeme uměle zvyšovat ještě kriminálníky z ciziny. To je přeci, já vůbec nechápu tu logiku, jak to někdo může říkat, ale to jsou právě ti, co podporují Fialovou vládu, to jsou ti jejich politici a různí tihleti aktivisti na Fialově, na straně Fialové vládní pětikoalice. To přeci nemá logiku si zvyšovat počet prostě kriminálníků v České republice uměle. A přeci, jo, o tom jsem mluvil v televizi několikrát, přeci ruku v ruce s tím se zvyšuje i počet nevinných českých obětí. Jako, jaký blázen může vůbec tohleto obhajovat, když se to může stát každému z nás? My jsme tady doma. Že jo, my jsme tady doma, naše rodiče to tady budovali, naše babičky, dědečkové tady budovali, i moje, i vaši, jo, a samozřejmě to, že jo, my nemůžeme absolutně jako na tuhletu dikci nebo na tuhletu logiku přistoupit, že jo, to prostě je. Je velice zajímavé, a vůbec se o tom zase nehovoří, vždycky to zakamuflujou, že od doby, kdy sem začali utíkat váleční uprchlíci z Ukrajiny, no, tak se rázem zvedla trestná činnost o poměrně dost výrazné procento. Ano. Oproti dlouhodobému procentu, než sem začali chodit. Jo, to znamená, že velkou část těch z logiky věci to vyplývá. Jestliže tady byla po dlouhou dobu, kdy tady nebyli ty ukrajinský uprchlíci, tak tady byla nějaká lajna, která se držela tak jako v dolovině a najednou, jakmile oni přišli, tak to vyskočilo nahoru do toho velblouda,
No tak to není nic jiného než to, že tam ty trestné činy páchají oni. No tak samozřejmě, já jsem tady opakovaně, už jsem to v televizi ukazoval, ukazoval jsem to i minulý týden v Českém rozhlase, tu statistiku té kriminality, že tady dochází k prudkému nárůstu kriminality nejen Ukrajinců, ale i cizinců v České republice. Cizinců jako takový. Ale ano. I cizinců jako takový. Vzpomeňte, když jsem to poprvé tu statistiku ukázal, přitom jí mám od ministerstva vnitra, ale ministr vnitra Rakušáný za AIB a lže a bagatelizuje a zjednodušuje to. A nebo neví, a to je teda ještě horší, a teď samozřejmě nevím, co je z toho horšího. Ale chtěl jsem říct v každém případě, že samozřejmě ta kriminalita stoupá poměrně prudce. Já teďka tu statistiku hledám, ale si mě trošku překvapil. A už jsem to ukazoval méně několikrát, to nemůžu najít, ale někde i tady mám ty čísla, no nic, ale já už jsem to ukazoval i v televizi několikrát. Máš to tady? No ne, to si musíme ještě po pauze. Já tady mám se strašně moc materiálu, to bych potřeboval vědět předem prostě, jo. A já tady mám, ale teď to nenajdu takhle rychle, jo. Já se na to podívám o přestávce. Ale tak jako tak je prudký nárůst kriminality cizinců v České republice a je tedy tím pádem i nárůst českých obětí, jo, a to prostě je absolutně pro SPD nepřijatelné a jak říkám, my to, jako já tady těch papírů asi 100, takže teď to tady najdu, no, ale já už jsem to ukázal v televizi několikrát, jo, ale o přestávce se na to podívám, tak. Takže půjdeme na další téma. A tady už to mám. Tak. Dobrý, tak povídej. No ne, tak jako teďka já jsem si vyžádal statistiku, je to z ministerstva vnitra, kdy v roce 2020, pro vaši informaci, zná předtím, než Fialova vládní koalice přijala tu další vlnu těch ukrajinských migrantů, tak Ukrajinci spáchali v České republice 1535 trestných činů. No tak vidělte to 365 dny, tak to máte každý den 4 trestné činy. V roce 2022 už to bylo 1568 trestných činů. To znamená, nárůst je skoro o 100%. Skoro o 100% nárůst. A jenom za první polovinu letošního roku, od 1.1. do 31.7.2023, už to bylo 1857. To znamená opět další obrovský nárůst, to znamená, letos budeme odhadem třeba na 4000 trestných činech z původních 1535. No tak to už máte, ale když to vydělíte 365 dny, no tak to už máte přes třeba 10 trestných činů denně v České republice. Denně, pozor, denně. Jako jo. Ale k tomu ještě přidejte pozor, komu by to připadalo málo. Tak mám tady statistiku, ty to vidíš, Vladimíre, že jo, tady jsme v rádiu, tak to bohužel nemůžu ukázat. A to je trestná činnost cizinců jako takových. Jo. Ano. Takže předtím, než ta průce stoupá taky, že v roce 2020 cizinci spáchali 6350 trestných činů, tak to máš nějakých 20 trestných činů denně, ale v roce 2022 už to bylo 8427 a jenom za první polovinu letošního roku už to bylo skoro 5000. No, ano. Jako to znamená, to není legrace, já bych pochopil, když prostě cizinec, takhle, nechci to zlehčovat, bagatelizovat a určitě mi vážení posluchači rozumíte, kdyby se řeklo, nic nechci zlehčovat, omlouvám se, ale člověk by čekal nebo tušil, že by cílem vlády mělo být dobře, tak je tady 100 000 cizinců. Odmyslím se od toho počtu teďka a třeba jeden trestný čin za 10 dní. Jo, třeba jo, někde byl trestný čin, někde. Jo, nebo jeden čin za 14 dní. Ale tady je to 20 denně. Ano. To znamená, tam je to dneska. V tuto chvíli dneska tam je česká oběť dneska. Vlastně desítky obětí jako denně, které jsou zbytečný. Jo, jenom kvůli tomu, že nemáme dostatečně tvrdý zákony vůči prostě pachatelům trestných činů. A hlavně musíme zdůraznit i ty cizince, protože znovu jsem říkal, český občan už se tady narodil, takže samozřejmě vždycky nějaký zlomek bude páchat nějakou činnost, to je prostě všude na světě. Ale ti cizinci jsou tady navíc, to znamená, je potřeba, znova říkám, SPD navrhuje, aby v případě buď recidivy, a nebo spáchání závažného trestného činu, byl po odpykání trestu okamžitě bezpodmínečně vyhoštěn ten člověk. No a ukončí se mu povolení pobytu. A si pak jde kam chce. To ne, už, ne, jo. Ne, to je přesně ono. My tady máme, deportací bývají problémy. My tady máme už tenhle ten vyhošťovací systém taky, ale oni musí do 30 dnů opustit republiku, ale už je nikdo nehlídá. Přesně. To znamená, že oni se přes přemístí někam jinam a jsou tady na černo. No jasně, ale vypadnou ze statistik. No moment. Kolik takových lidí tady je, policie neví. No, to je ta další fáze, kterou je potřeba samozřejmě řešit. Ale a priori to, co je důležité, a k tomu se taky můžeme ještě dostat, ale a priori to, co je důležité, je,
že dneska, přestože tady páchají trestní činnost, tak dál jim pokračuje povolení k pobytu. To je přeci ten problém. To znamená, oni tady páchají činnost a místo, aby byli okamžitě vyhoštěni a měli strach z toho, měli ten damokluv meč nad sebou, že prostě končí pobyt, ať tady mají rodinu nebo kolky, to by vůbec nemělo stát zajímat, to by se nemělo přihlížet. A prostě okamžitě prostě ukončení povolení pobytu. Další fází samozřejmě je, že jsou tady třeba někteří na černo, ale tím, že jim ukončíte legální pobyt, tak se velmi stíží jejich situace, protože samozřejmě těžko si můžou žádat o sociální dávku. Nedostanou nic, pozor, nic nedostanou. Samozřejmě zdravotnictví, no tak samozřejmě na základě českých zákonů, když někdo bude ležet na ulici, tak ho někam odvezou, ale už nemůže, když by třeba byl onemocněl chřipka, nebo já nevím, no, jako a tak dále, nebo jo, tak už by se ho zeptali, ano. Máte pojištění, nemá, takže oni ho neošetří. Samozřejmě, kdyby umíral na ulici, tak ho někam odvezou, to, tam se musí, ale už je to velice stížená ta pozice, když tady nemá povolení k pobytu. Nemůže dát děti do školy potom dost dobře v uvozovkách, nemůže čerpat jakékoliv služby tady, takže samozřejmě to pak rozmyslí ten člověk a znova říkám, už je to ten tlak na to, aby když už tady nějací cizinci jsou, například na pracovní místa, na které není prokazatelně český občan, třeba stavební práce potřebujeme a tak dále třeba, tak na časově omezenou dobu se třeba dá pracovní povolení, to má logiku, ale ne sem nastěhovávat prostě celé rodiny a nějaké kriminální živly. A kdyby oni věděli, že jim bude okamžitě ukončeno povolení k pobytu v případě za A recidivy, to je můj návrh, a za druhé v případě, buď a nebo, samozřejmě, jo, ne společně, buď a nebo, prostě závažné trestné činnosti, závažného trestného činu, no tak myslím, že už jenom tímto by se to hodně zlepšilo, protože ví, že prostě jednou a dost a prostě budou si dávat majzla, že jo. Ale no. Já ti řeknu případ, že jsem se dočet v Německu. Ano. Před 10 lety tam byl tehdy vyhoštěn po trestné činnosti 17letý muslim. No to bylo v Británii, ne? 10 let to trvalo. Já jsem žil v Německu. No, ten případ, co já znám, je asi 2 měsíce zpátky, to bylo to. Tady on si chodil pro dávky tam, kde ho nevidím, že tam není žádný centrální registr, nebo tam mají border. Jo, tak to bylo asi ještě něco jiného, ale to, co jsem četl, já byl ten britský případ, to bylo čestný. A oni ho teprve potom, když něco proved, tak podle otisku prstu, když policajti ho chytli poprvé, no. Tak zjistili, že on tam doma už 10 let být a on tam 10 let bral dávky normální. No, tak to bylo asi... A nepracování. Tak to máš německý příklad, ale teda to, co zarezonovalo, to teda opravdu bylo úplně příznačný teda pro současnou politiku, kdy v Británii přeci měli toho násilníka, toho těžká kriminalita, recidivista, a oni mu, jak mu ty pomáhali, ty neziskové organizace, s pořádcima soudama, tak 10 let trvalo, než toho Afričana, nebo to byl Arab, tak ho vyhostili do té arabské nebo africké země. 10 let to trvalo. Takže ty náklady na to vyhoštění, co to stálo v Británii, to tam bylo vykalkulované, to bylo snad, já nevím, to bylo v milionech korun úplně jenom ty soudní pře a tohle. Jo. Jako tohle to je opravdu začátek konce Evropy. To dělá, no. Ale to dělají neziskovky. No já bych totiž řekl, že upřímně, já mám takový dojem, že se ho Británii nakonec podařilo dostat ven jenom z toho důvodu, že už nejsou v EU. Ano. Jo, ano. Protože to se táhlo 10 let, oni vystoupila Británie z EU mezi tím a podle mě, kdyby byli v EU, tak se to nepodaří nikdy. Tak se to nepodaří nikdy. No to je jako záhuba Evropy úplně tohleto. Tady ta pseudohumanita vůči prostě nepřizpůsobivým a teď si vemte, já jsem taky zveřejnil na sociálních sítích, že vlastně z těch migrantů prostě značná část vůbec nepracuje a jsou jenom na dávkách, takže to je prostě zátěž a jenom, jo, prostě to nejde, my se nemůžeme postarat, ať se nám nikdo nezlobí, prosím vás, ale není to nic proti nikomu, ale prostě, ale my se nemůžeme postarat o celou Afriku a o všechny muslimské země, nemáme na to peníze prostě. Tak. Ani bych to za nechtěl a za druhý nastavení na to nejsou peníze. Vážení posluchači, máme 9. hodinu, první polovina je za námi. Vy můžete psát SMSky na Tomia Okamoru. Omlouvá se, nějak jsem nastyd. Na telefon 731 720 756. No a ve 9:45, až se znova uslyšíme, budete moci Tomiovi volat i do vysílání. Tak se zatím s vámi na 4 hodinky loučíme a ve 9:45 opět naslyšenou. Jo, tak jo, takže se těšíme po přestávce.
Tak máme po přestávce, ještě jednou vítám Tomio Kamuru. Vítej, Tomio. Hezký večer. A než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak já mám ještě jednu otázku tady ze studia na Tomia. Tomio, kdo je největším cestovatelem současných poslanců? No, tak já jsem to někde četl, ten článek, a bylo tam napsáno, že je to paní Pekarová a pan Vystrčil, což je senátor, předseda senátu. A paní Pekarová, předsedkyně sněmovny, oni si z toho udělali cestovní kancelář. Cestovní kancelář za veřejné peníze. Přitom vzpomeňte, jak před dvouma rokama paní Pekarová domovala halas všem, jako vždy, a říkala, že omezí cesty do zahraničí. A naopak dneska se dovídáme, že jsou největšími cestovateli zrovna ti dva. A jsou to úplně zbytečné cesty, protože já dám příklad, třeba vysoce nestandardní je, a teď to není o tom, jestli někdo podporuje Izrael nebo ne, ale normálně je to tak, že když tam jede třeba teďka se odmyslím o to, já mluvím jenom o diplomaci, jak se dělá diplomacie, tak prostě není standardní, že během velice krátké doby je tam ministr zahraničí, premiér, teďka předseda senátu, předseda sněmovny, přeci tu agendu vždycky zvládne ten jeden vysoký politik, možná někdy ještě druhý, ale to už je taky bývá, už ne tak častý, ale ne, že si z toho udělají výlet všichni za sebou, jenom aby se tam podívali. No když se samozřejmě podíváme na obsah těch schůzek, tak se podívejte, jak teďka byli na Ukrajině, paní Pekarová Adamová, jak tam byla v té helmě, no. Kterou tam měla jediná, podle toho, co jsem viděl, všichni za ní helmu neměli, takže si z toho zase udělala nějaký show tam. Ale hlavně oni tam zase naslibovali prostě Ukrajině všechno možný. Takže tady lidi nemají peníze. A oni zase z eráru slibujou na dluh všechno. Takže to je otřesný prostě. Takže to jenom... No a samozřejmě směšný i to úplně fiasko je samozřejmě ty jejich výlety na Tajvan. Ano. Protože oni opakovaně tam jedou na Tajvan. Dostanou sami pro sebe státní vyznamenání Tajvanu, které jsme zaplatili, tu cestu zaplatili všichni občané, a není to, a nebyla to jedna cesta, bylo jich tam víc. A ve finále prostě tady naslibovali hory doly, ani s tou linkou na ty masky, nebo prostě na ty roušky to nedopadlo, tak jak říkali. Co se týče investice Tajvanu, továrna na čipy, tak nakonec bude v Německu, který ale má standardní stav s Čínou přitom. Jo, takže ty se nám samozřejmě vysmáli úplně všichni. Paní Pekarové, paní Vystrčilové, ale potažmo se vysmívají České republice nám všem a ještě jim to platíme. To znamená, je vidět, že oni nejsou schopní dělat zahraniční politiku, jsou prostě úplně pro smích. Vážení pánové, pro ně jsem dneska. Bohužel nesměruje se opozice. Za prvé jasan pana Štěpána, za druhý dost pana Skalického dostála Petry Rédové či paní Konečné, za třetí pro pana Reichla, za čtvrtý česká levice pana Skály, tedy Paroubka, či za páté přísaha plus sociální demokracie. Ježíš, teď se mi to ztratilo. A jsou další. Proč se všichni nespojí pod skýla SPD? Vy, pane Kapr, na to upozorňujete, ale ta rozluka pokračuje. Děkuji vám za odpověď, Vašek V. Děkuji, pane Vašku. Ano, máte velmi správný dotaz, proto já už se tady snažím několik let, nebo se snažím prostě, všem jsem podal ruku v podstatě, všechny jsem vyzval k tomu, aby jsme zatáhli za jeden pro vás. Využila to třeba Trikolora, strana Trikolora se k nám přidala a vytvořili jsme společnou spolupráci pro volby na příští rok. V minulém roce jsme spolu kandidovali do komunálních voleb, myslím, že se to osvědčilo, to zatáhnutí za jeden pro vás, a teďka budeme spolupracovat i pro příští rok, jak na volbách do Evropského parlamentu, tak na volbách do Senátu na podzim, tak do krajských voleb. No a je to samozřejmě otázka. Správně jste to řekl, že SPD prostě vyzývá ostatní a máme už konkrétní výsledky, ale samozřejmě musí chtít taky ta druhá strana. Takže myslím, že to řešení je to, abyste prostě úplně nejlépe psali a prostě vyzvali ty ostatní prostě malé politické strany, které jsou pod 5%, aby prostě se spojili se SPD, aby nás podpořili, protože jenom když zatáhneme za jeden pro vás, tak samozřejmě můžeme co nejvíce a co nejrychleji v
uvozovkách skolit tu Fialu pětikoalici. Jenom vím, že jste to myslel dobře, ale jenom se jenom pár větel vyjádřím k tomu, že jste říkal, mluvil o sociální demokracii. No, ale to přece není žádná opozice. Sociální demokracie, vzpomeňte na Bohuslava Sobotku, vzpomeňte na to, co prosazuje sociální demokracie. Sociální demokracie prosazuje přijetí eura, sociální demokracie prosazuje plnou nadvládu Evropské unie nad Českou republikou. Sociální demokracie vždy prosazovala migraci. No. Migraci do Evropy, ano, ano. Takže a vždy prosazovali taky Green Deal Evropské unie, který drží energie. V dlouhodobém programu mají podporu nového světového řádu. No, ano, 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 takže já spíš otázka, takže u sociální demokracie připomeňme si, prosím, co prosazuje sociální demokracie. To je, vlastně sociální demokracie prosazuje v podstatě to samé, co prosazuje TOP 09 paní Pekarové. Takže jako z tohoto pohledu mě, že jsem se až tak o to nezajímal úplně do hloubky, v některých věcech vím, protože to, že přísaha pan Šlachta se spojí se sociální demokracií, která prosazuje tento program, tak já myslím, že ten obrázek mám jasný programový, to je přeci úplně zřejmé a je to jiný program, než prosazuje SPD. Tak já o tom hovořím taky často, máme tady telefonát první, takže já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Tak se neslyšíme zase, že by mi to brzlo bylo. Halo, halo. Tak se zase nám ten telefon nějakým způsobem, ale to šlo. Takže hold, telefony budou. Nebo to můžeme zkusit později. Nebo se to můžeme zkusit bude později. Telefon mi nejde. A já nevím, co se to stalo, asi jsem tady zase s něčím hnul. No to je škoda, no. No, ale to se, ono to blbne. No. Ono to blbne. Tak budeme na SMSky, ono je tady strašně moc. Aha. Tak, jdeme na další SMSku. Dobrý večer do studia. No, nedá se nic dělat, telefon nefunguje. Dobrý večer do studia Beta Svobodného rádia a zdravím vás, páni vlastenci. Chtěl bych pochválit Tomia za neústupnost a odvahu v pořadu u loutky mocných Xavera, který se dostal na úroveň Hlodavce a Tománkové, když se ho snažil zesměšňovat, ale předseda se nedal. Navíc pořad je na YouTube zakrytý i na platformě XTV. Díky SPD za odolnost a boj proti všem, i když to neloufám, naděje, že lidé prozřou, snad existuje a SPD získá alespoň 16% v evropských volbách. Přeji do nového roku celé SPD soutěžnost, týmový duch a všem členům vedení a příznivcům zdraví a bystrý úsudek a zdraví Bohdan ze Slezska. Tak děkuju moc, Bohdané. Tak doufám, že ty volby dopadnou dobře, protože samozřejmě ty volby jsou úplně klíčové, jsou v podstatě ty volby celostátní, to jsou volby do Evropského parlamentu, volby do sněmovny, to prostě je takové referendum vždycky o té vládě. No a co se týče preferencí, tak mě hrozně potěšil, jestli jste viděli průzkum agentury STEMmark, zveřejnili ho i server Novinky, kdy SPD pro volby do Evropského parlamentu, to bylo čistě zacíleno na průzkum mezi občany, koho by volili ve volbách do Evropského parlamentu. No a ta naše spolupráce SPD Trikolora pro volby do Evropského parlamentu, tak jsme byli druhý v žebříčku, tuším, a volilo by nás 14,7% občanů. To znamená skoro 15%, což by samozřejmě potvrdilo, pakliže to občané takto vidí, že ta spolupráce, že jsme zatáhli za jeden pro vás i s další stranou, s Trikolorou a doufám, že se přidají ještě další, takže to má smysl. Já jenom upozorním, že zatím zveřejněná čelo kandidátky SPD do evropských voleb, na prvním místě Petr Mach, který už vstoupil do SPD. Ano, je to řádný ekonom Petr Mach. Ano. Na druhém místě je skvělý europoslanec Ivan David, ano. A na třetím místě je právě předsedkyně Trikolory Zuzana Majerová. Paní Zuzana Majerová. No takže jsme nasadili v podstatě známá jména. Petr Mach je špičkový český ekonom, je to, už byl europoslancem,
A já jsem Ivan David, o jeho kvalitách víme všichni, to je prostě velmi dobré. A pak tam máme také zkušenou paní Majerovou. Takže si myslím, že jsme udělali maximum. A já se domnívám, že přitom, kdyby voliči SPD opravdu šli poctivě k evropským volbám, takže by se tam do toho Evropského parlamentu měli dostat tyto tři a nevylučuje se i třeba čtyřka, pokud by tam bylo těch 16%. Je to přesně tak a my zveřejníme, samozřejmě během zimy chceme zveřejnit i další místa na kandidátce. Takže opět budeme dbát na tu kvalitu a tu v členské základně máme. Tak já zkusím ještě jednou ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Jo, takhle, tak. Teď slyšíme se? Ano. Ano, už slyšíme. Ano, slyšíme se? Perfektní. Slyšíme se, můžu mluvit? Můžete mluvit, už jsem to dal dohromady. Můžu? Ano, už jste slyšet. Já vás zdravím z Brna. A chtěl bych vám, pane Okroma, chtěl jsem vám říct, že jsem si všiml, že... Je to slyšet? Je to slyšet, tady jenom interferuje telefon. Tak povídejte. Můžete. Pane Okamura, všiml jsem si, že tak pěkně pracujete, že večeříte i ve studiu, ale to hlavní jste tomuto národu ještě nezdělil, že Fiala je pan evropista, což znamená, že dostal za úkol zničit naši ekonomiku. A vy si můžete najít důkazy, ale pořád mlčíte. A teď to říkáme furt, prosím vás, pořád to říkáme, už nám to říkáte po třetí, ale dneska to pan Okamura říkal jasně, že Fialová vláda nás vede do záhuby. Co chcete slyšet ještě víc? To je špatně, musí si najít důkazy, že je pan evropista, že má za úkol zničit ten stát. A teď to taky říkáme. No. Ale neříká to, celou hodinu plače, ale je to zbytečný, protože ty důkazy... Dobře, díky moc, nashledanou. Tak, pane Bohdane, děkuju za ten dotaz. To byl Bohdan, byl ten SMS-kou. Aha, pardon. Tohle to nebyl Bohdan, to byl ten člověk, který tohle to říká už asi po pátý. Aha. A nevím, co chce slyšet. Tak dobrý večer. Takhle, já určitě tady nepláču, to myslím, že všichni vidíte. My SPD, když se podíváte na sítě, v televizi, do sněmovny, prosím, mrkněte se, tak vždycky navrhujeme konkrétní návrh řešení, abychom to dělali my, zcela konkrétní návrh řešení a samozřejmě potom je to už na vyhodnocení vás voličů, jestli je vám blížší samozřejmě řešení stran Fialovy vládní pětikoalice nebo řešení hnutí ANO Andreje Babiše, kteří například, dám příklad o těch rozdílech z poslední doby z letošního roku, pár měsíců zpátky, například SPD bylo jedinou stranou v parlamentu, které hlasovalo proti, opakovaně jsme proti posílání zbraní na Ukrajinu, protože chceme mír, a hnutí ANO spolu s fialování pětikoalicí vždy byly pro posílání zbraní. Další rozdíl mezi námi a hnutím ANO, ale to neznamená, že nechceme spolupracovat, jsme tam pouze dvě opoziční strany. Jenom jak jste říkal, co se jenom upozorňuje na to, kde jsou třeba ty rozdíly. Hnutí ANO spolu s fialování pětikoalicí letos v létě hlasovali pro možnost řízení amerických a cizích vojenských základem v České republice. Hnutí SPD bylo jediné proti. Jediný jsme byli proti. A takhle bych mohl pokračovat. To znamená, jenom připomenu i z minulosti, my jsme byli jedinou stranou, která byla pro dobrovolné očkování proti covidu. Jo? Jinak ostatní prosazovali povinné očkování. To znamená, těch rozdílů mezi námi je hodně, takže já tady vždycky uvádím, proč o tom mluvím, vždycky řeknu konkrétní rozdíly, konkrétní návrhy řešení. A co týče Petra Fialy, že je součástí, nebo jednal i s Benetem Posseltem a v rámci té panevropské unie a tak dále, tak ty fotografie tady vidíme všichni, kolovalo to, takže já to tady ještě jednou zopakuju, ale to není jako... To, co my potřebujeme teďka udělat, je, já s váma v podstatě souhlasím, aby jsme ukončili tu Fialovu vládu. Jo, jako na to je potřeba, k tomu já cílím veškerou snahu,
abychom dávali ty alternativy, těch řešení, konkrétní řešení, bez populismu, nejenom nějaká kritika, ale okamžitě si všimněte, že vždycky říkám všude návrhy řešení konkrétních a doufám, že budeme součástí té příští vlády, takže to, že chce Petr Fiala, vláda zničit ekonomiku. Dnes jsme to zmínili v souvislosti třeba s tím ministrem Dvořákem za hnutí STAN. Otevřeně už říká, že chce zrušit právo veta. Petr Fiala, prostě i ta jeho vláda otevřeně hlasovali pro migrační pakt EU v letošním roce, který by nám přikazoval přijímání migrantů. Opět oni se chlubí tím, že jsme vzali přepočtu na počet obyvatel nejvíce ukrajinských migrantů, teď na to nemáme peníze a samozřejmě občané si oprávně stěžují. Prostě oni jsou úplně mimo, takže jenom, já s váma souhlasím. Jenomže ten pán, ale pořád o tom mluvíme. Ten chce slyšet jednu věc, abyste říkali, že je pan Evropan, že je pan German. No, tak ale vy to říkáte jinými slovy. Jsme přesně o tom už mluvili dneska, přesně jsme mluvili už v úvodu pořadu a už opakovaně o drahých elektrických energií, o průmyslu jsme mluvili, přeci věnovali jsme tam tady dlouhou část, kdy já jsem říkal, aby se nejprve zajistila, řekl jsem i tu metodu a ještě jsem si pomohl citátem Miroslava Míla, bývalého generálního ředitele ČEZu, mimochodem v minulém volebním období to byl vládní zmocněnec pro energetiku, takže odborník na slovo vzatý. A já jsem říkal přeci, že jakým způsobem lze bez problémů zajistit, aby nejprve byly naplněny potřeby tou levnou elektřinou našich občanů firem a případné přebytky se až vyvážely. Teď to tady probíráme, to je všechno o tom ničení průmyslu, o ničení českých občanů a říkáme konkrétní návrhy a to, že to Fialová vláda dělá, že nás chtějí zničit, tak to vidíme přeci všichni, že to dělají cíleně. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Okamuro, neříkejte mi to jako politik, i když chápu, že nějaká oficiální retorika být musí, ale řekněte mi to jako obyčejný člověk, který těm loutkám vidí do žaludku. Drží je někdo za kulky, jsou skorumpovaní, jsou tací úmyslně dosazení diletanti, úplní mimoni a idioti, ti, kdo těm vlastním žvástům věří, nebo je to kombinace všeho? Tak. Já mám pocit, že spoléhají na to, že pak někam utečou, schovají se, nebo se pak o ně někdo postará, či snad je ochrání před spravedlností. Děkuji a zdravím, domorodec Petr S. Petře, dobrý večer. Máte taky velmi dobrý dotaz. Já myslím, že je to kombinace všeho, ale nebudu si to usnadňovat a krátce teda něco pro glosu. Jsou tam lidi, kteří jsou vysloveně zcela protičesky aktivisticky zaměření. Nevysvětlíte jim nic. Oni si prostě myslí, že Česká republika má skončit, že nemá být suverénní Česká republika, že tady mají být migranti a prostě, že mají prostě Němci dostávat naši levnou elektřinu, my máme mít drahou. Takže typicky je to paní Pekarová, Adamová z TOP 09, typicky podobným způsobem přistupuje k tomu pan Bartošek z KDU ČSL, pan Rakušan z hnutí STAN. Co týče Pirátů, abych pojmenoval všechny strany, tak na Piráty, když se podíváte, tak to jsou vesměs o něco mladší generace lidí, byť panu Bartošovi je taky už mezi 40 a 50. A oni skutečně, to jsou takový opravdu levicoví aktivisti, ale levice není špatnýho, ale kteří, oni jsou skutečně přesvědčeni o tom, že taky ta migrace, euro, zánik, že Piráti teď hlasovali pro zrušení veta České republiky v EU, oni si opravdu myslí, že Česká republika nemá existovat. Oni si to opravdu myslí. Oni jsou přesvědčeni, oni si opravdu myslí, že je víc pohlaví než dvě. Jo, to já k tomu nemám co dodat prostě. Jo. Oni si opravdu myslí, že by měly být legalizovány drogy. Já si prostě myslím, že prostě, já když s tím vám mluvím, oni si to tak opravdu myslí, že to tak je. Jo, oni si opravdu myslí, vy jste, jsem byl s předsedou poslaneckého klubu Michálkem v televizi Nova, že jo, v poledne je to asi 14 dní. On si opravdu myslí, že když se budou na Ukrajinu dodávat zbraně, že Ukrajina vyhraje. Jo, a je mu úplně jedno, že tam 100 tisíce mladých lidí, dneska už teenagerů, jsou verbováni do armády a úplně čekají na smrt a za chvíli už nebude nic. Jo, protože nejsou vycvičeni nic, to prostě to je to. Takže jako těm nevysvětlíte vůbec nic už, jo, těm typu lidí. No a pak je tady premiér Fiala z ODS, který ale, jak všichni vidíte, já jsem byl jediný, kdo na to před 2 rokama upozorňoval, vzpomeňte na to, že jsem 4 roky vedle něj seděl,
když jsem byl ve vedení sněmovny a minulé volební období, my jsme byli oba dva místopředsedové sněmovny a náhoda tomu chtěla, že nás zasedací pořádek sněmovny posadil vedle sebe. Takže já jsem 4 roky jsme seděli vedle sebe, takže samozřejmě prohodíte jich slov, jsou to stovky hodin vedle sebe. No a já jsem na to upozoril, vzpomněte před 2 rokama, že je to mimořádně neschopný člověk, který znova zopakuju svoje 2 roky stará slova, vzpomněte na to, prosím. Je to mimořádně neschopný člověk, který má líbivá slova v okamžiku, že přijde jakákoliv krize, tak není schopný to absolutně řešit a ujede můj vlak, tím pádem i celé České republice. No a to jsem ani netušil, že na ty moje slova dojde tak rychle, protože já jsem za 4 roky jsem toho člověka poznal. Jo, mimořádně sebestředný, mimořádně bezohledný, myslím na sebe, vůbec ho nezajímají lidi. A navíc možná je pomalý a nevýkonný, jo, což tady přesně vidíte. Jo. A takže pod takovou tou fazónou pana profesora, jak ho tady uměle adorovali vlastně v podstatě ty média, tak se schovává v podstatě nic. Neschopný nula. Totálně neschopný člověk, který se podle všeho se třeba může hodit na akademika, ale absolutně není schopen cokoliv řídit. Jo. A teď na to to znamená, je to taková kombinace všeho skutečně. A pak jsou tam skutečně lidi, kteří mají přímo až mi přidá záměr zničit tu Českou republiku. A to mi nejvíce se tomu blíží politici STAN, podle mě. Když se podíváte na pana Farského, když se podíváte na tyhle ty typy lidí, tak oni otevřeně prostě mluví o federalizaci Evropy, on to ještě jde studovat do Ameriky s posvěcením premiéra Fialy, pozor, to chci, tento veřejně říkal, že mu to schválil, a zánik České republiky, oni podle mě na to přímo pracují. No a kdo je řídí, odkud vytrvané, no tak oni prostě naslibovali, prostě i ty zbraň naslibovali věrnost prostě tomu Bruselu, Evropské unii, no tak prostě se tam poplácávali po ramenou, zapomněli, že jsou Češi, no. Já bych k tomu ještě dodal na otázku Petra Domorodce. Kdo je řídí? Řídí je Washington, protože je tam dosadil. Protože kvůli ním, aby se tam dostali, tak musel být v podstatě sprzněn volební zákon v nezákonné době, to znamená v probíhající kampani, a ten byl sprzněn Rycheckým, který je taky slouha Washingtonu. A takže ten, kdo je drží za ty kulky, tak to je Washington. Protože tomu poslouchají jak hodinky. Takže oni tomu... Víte, lhář kolikrát začne věřit i svým lžím, i když zpočátku ví, že to jsou lži. A já bych řekl, že to je tenhle ten případ, že tito lidé museli lhát a teď už tomu svým vlastním lžím věří. A pravdu má tomu, jo. Oni chtějí zničit Českou republiku. Jinak by se takhle nechovali. Tak teď je mu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Petr Sokolov. Já mám takový dotaz. No, proč prezident neodvolá premiéra? A tím by to skončilo. No, tak se ho zeptejte. Teď je jeden z nich. Tak samozřejmě to máte pravdu, děkuju za ten dotaz. Vzpomeňte na prezidentskou kampaň, kdy v podstatě jediný Jaroslav Bašta a Jardovi přejeme prostě brzké uzdravení v jeho závažné situaci. Chodím tam pravidelně na návštěvy za ním a do té nemocnice a samozřejmě vzpomeňte, že jediný Jaroslav Bašta velice správně říkal, že ústava umožňuje odvolat premiéra. Respektive neříká o tom, že by to nebylo ani možné. Že jo? To znamená, samozřejmě premiér, prezident Pavel, a není na to ústavní rozsudek, pozor, není na to ústavní rozhodnutí, jako, že ve volební kampani někteří právě v zastánci Fialovy vládní pětikoalice i novináři říkali, no to nejde, já jsem říkal, jak to, že to nejde? Teď v prezidento z ústavy vyplývá, že to prezident může udělat u prezidentských pravomocí a neexistuje ústavní rozsudek, který by to rozporoval. Takže to může případně rozhodnout až ústavní soud, zdali ten krok byl legitimní nebo ne, teda pak, když někdo polemizuje a chtěl by to dát k ústavnímu soudu. Takže prezident Pavel tento neudělá to nikdy, to vám můžu říct, neudělá to nikdy. Jo, protože díky Fialově vládní pětikoalici se stal prezidentem. To znamená, to nikdy neudělá. Bohužel, to není prezident všech občanů.
jak se snažil mylně podsunout. Já jsem to od začátku věděl, že to tak není, takže jsem měl samozřejmě informace předem. A teďka samozřejmě jak, a je to prezident Fialovy vládní pětikoalice. Ostatně spoustu občanů teď píše zklamaných, že vlastně volili prezidenta Pavla a samozřejmě nechtěli volit ani Andreje Babiše, to samozřejmě říkají, protože pro řadu občanů to bylo prašťakou hoď, ale to je samozřejmě rozhodnutí občanů a je to vůle občanů, kterou já plně respektuju. Ale vlastně teďka vidíme, že prezidentu Pavlovi prudce klesá popularita. Teď byl průzkum, je to pár dní zpátky, tak byl průzkum, že vláda je úplně na dně, rekordně na dně, nejhorší vláda, a prezident Pavel, taky mu to prudce pokleslo, že už má těsně, to už půl na půl v podstatě, a prudce to klesá, protože čím dál víc občanů vidí, že prezident za A vůbec není vidět, a už vlastně rok je prezidentem, pozor, on to uběhlo jak voda, už je rok prezidentem téměř. A jediné, co udělal, je, že dvakrát podepsal snížení valorizace důchodu a jednou podepsal zvýšení daní a pak podepsal to, že vláda připravila zdravotnictví, vlastně škrtla ve zdravotnictví 14 miliard korun a díky tomu se, kvůli tomu se zhoršila dostupnost zdravotní péče a bude se ještě zhoršovat. To znamená, on v podstatě se nevyjádřil ani jednou nějak kriticky, ani jednou prostě nedal veto v nějakým špatným zákonu, vlastně vždycky jenom v podstatě, jako omlouvám se za to, ale mně to připadá trošku, já nechci být jako necitlivý, ale připadá mi to trošku jak cvičené zvířátko, které prostě úplně prostě podepíše všechno, co mu vládní pětikoalice předloží, přestože jsou to všechno prostě mimořádně škodlivé návrhy zákonů, které ale plošně poškozují Českou republiku. Takže pro mě je to taky velkým zklamáním. Pro mě ne, já to čekal. No tak já jsem si říkal, nebo doufal jsem aspoň, že aspoň v některé věci by, protože takhle, před volbami jsme nevěděli, já jsem ho samozřejmě nevolil, jo, ale to už je volba každého občana, jo, to já nějak jako nekritizuju, nějaká to je každý občan může volit, koho chce, jo, samozřejmě, ale jenom to říkám za sebe, ale jako to, co jsme neměli zkušenost, a já jsem věděl, že nemá žádné osobní názory, že musí počkat vždycky na ty poradce, až mu řeknou co a jak, a to jsou ještě poradci, kteří jsou napojení na Washington, že jo, na Ameriku, to všichni víme. Ale to, co mě jako zaskočilo, je, že ti, co peskovali předešlého prezidenta Zemana, tak se chovají ještě hůře. Že to znamená, když to tady čteme o vlastně o honech v Lánské oboře, 490 tisíc. No prostě o pronajímání prostor Pražského hradu jako úplně nestandardním způsobem a za jako podivné ceny tady prostě paní Vohralíková tam co prostě tam vyvádí, figuruje. Ano. Figuruje prostě v těchto věcech kancelářská. Stejně tak jako bezpečnostní prověrka, takže prezident, ať si o to myslíme, co chceme, prezident Zeman byl peskován za to, že jeho spolupracovníci nemají bezpečnostní prověrku někteří, a teď se dovídáme, že ji nemusí mít ani nejbližší spolupracovník Petra Pavla, pan Kolář, jo, to znamená úplně to stejné věci dělá, často ještě horší, nebo dělá mnohdy ještě horší věci a média k tomu mlčí, lidi to ale vidí, protože už i některá média o tom začaly psát, už se jim to taky nelíbí, takže jako takhle, já jsem znova říkám, já jsem věděl, že je jako neschopný, jako politicky, to říkám na rovinu a myslím, že už to tady vidí spousta lidí, nemá žádný názor, že jo, prezident Zeman i Klaus, ať si o nich ten nebo onen myslí, může mít názory různé, ale prostě byly to persony, ať jsme s těmi souhlasili nebo ne, který pravidelně, každý týden v podstatě, i několikrát týdně, zazněl silný názor, silný hlas, který zarezonovali v poslanecké sněmovně, zarezonoval, byla tam ta politická práce, že když vláda věděla, ať byla jakákoliv, že když to byl zákon, který se nelíbil prezidentovi, byl proti lidem, třeba v případě prezidenta Zemana zákon proti lidem, tak už předem avizoval, měl politický názor, že dá veto. To znamená, samozřejmě způsobilo to problémy, protože vláda se dostala, ať byla jakákoliv, počasový tlak samozřejmě, a teď musela s prezidentem jednat. Prostě byla to standardní prostě nějaká jako politická jako situace, kdy vzájemně se tyhle volení lidi vlastně dostávali do šachu, hlídali se, museli si to vysvětlovat, prostě tak by to měla nějak ta demokracie fungovat, ale tady máme prostě jenom kejvače. Prostě, no a ani nevíme, prostě ten názor není. Mě i překvapilo u pana prezidenta Pavla, že u věcí jako zvyšování věku odchodu do důchodu nebo snižování valorizace důchodu, že není celou dobu se schopen vyjádřit o svém názoru,
a celou dobu čeká na to, kdo mu asi co poradí, jako prostě u takhle zásadních věcí přeci, nebo u toho zvyšování důchodu, teď vzpomeňte, jak jsem mu posílal dopis, aby se vyjádřil, co s tím udělá. Vlastně on mi odpověděl, pan prezident, ale prostě nevyjádří se vůbec, že mě se zase potřebuje poradit. To jsou tak elementární, plošné věci, že přeci by jakýkoliv politik svým způsobem na celostátní úrovni, ale i na té nižší, by snad měl mít elementární názor na to, jestli zvyšovat plošně všem lidem daně, nebo snižovat plošně všem příjemcům důchodů, včetně invalidních, starobních, vdovských a siročí, jestli snižovat valorizace, když je tady rekordní inflace. Prostě to jsou věci, kde by snad člověk na úrovni prezidenta nebo... Každý, kdo se trošičku zajímá, to by to měl vědět. On to neví. No, tak prostě, tak pak to taky spěje takhle, jak to spěje, že je tady Fialová vláda a protože necítí tlak od prezidenta, že tam není, prostě necítí žádný tlak, tak to takhle ve finále vypadá, no celá republika jde do kopru, no. Další dotaz, nebo spíš připomínka. Dobrý večer do studia. Pohybují se mezi Ukrajinci. A situace je taková, že ti, co mají živnosták, tak jsou naštvaní na ty, co si chodějí pro dávky a pak schánějí práci bez smlouvy. Tak, že jejich výdělky jsou státní prachy plus práce bez smlouvy, to je cirka 50 tisíc a víc, píše posluchač Jirka. Tak Jirko, děkuju taky za tenhle ten příspěvek a děkuju vůbec všem posluchačům za tu skvělou diskuzi, kterou tady vedeme. Je to znovu musím, já jsem tady chodím prostě hrozně rád, protože posluchači Svobodné rádia jsou, musím říct, velmi politicky erudovaní a vidět, že se o to všichni zajímáte a to, proto debata je super. A má to prostě úroveň vysokou. A já jsem jenom chtěl říct, že teďka mi vypadl ten dotaz, protože já jsem to okomentoval, pardon. Jo, ty Ukrajince, ano. Máte úplnou pravdu, jo. A teď jste poukázal na velice zajímavou věc, kterou já už jsem taky někde říkal, že ti Ukrajinci nejsou jednotní v České republice. Že já znám x Ukrajinců, co už jsou tady prostě 10-20 let. A ty jsou mimořádně naštvaný na ty nově příchozí Ukrajince. Ano, já když jsem se na to ptal, proč tomu tak je, tak zaprvé, už jsem to tady ale říkal, už mě vloni valovala, varovali mý známí, protože takhle i lidi, co třeba znám jako dlouhodobě a už tady žijou třeba 20 let, měli za manžela třeba Čecha a tohleto v 90. letech přišli, takový znám známých X, jo, znám třeba paní léta, 10 let, její dcera už se narodila tady, jo, taky z Ukrajiny z 90. lety tady, že jo, dcera už má občanství, že jo, tím pádem, jo, už je dneska asi 20. dceři. A prostě oni mě varovali předtím vesměs, ty lidi, za mě léta, že uvidíte, koho jste si sem vzali, říkali. Já jsem říkal, no já jsem to nevzal, to vzala Fialová vláda. Protože, ona říkali, my, co jsme ještě byli pokorní, přišli jsme sem a viděli jsme, že se máme přizpůsobit, protože nám stát nic nedá, Česká republika, tak jsme se přizpůsobili, byli jsme schopní, pokorní, ani jste o nás nevěděli, prostě vážili jsme to, že tady máme nějakou práci, třeba uklízečka, mytí nádobí, stavební práce, ani jste o nás nevěděli, prostě jsme chodili do práce a byli jsme rádi, že tady můžeme být a chtěli jsme se nějakým způsobem jako tady žít dál. Jo, a v klidu, jo, nepoukaz na sebe. Teste si sem vzali vlnu lidí, kteří už jenom přišli vás využít a vysát v podstatě a zneužít vás, jo. A já jsem říkal, jak to víte? On říkal, no protože my známe Ukrajinu, my říkali. Vy to neznáte, ale my víme, my známe Ukrajinu, jo, víme, kdo je odkud jak, z jaký sociální vrstev a podobně a uvidíte, koho se sem vzali, budete s tím mít velké problémy. No samozřejmě měli pravdu, protože ty problémy sem přišly. Tam je velká tenze mezi těmi dosavadními Ukrajinci, co tady žijou. A protože ty samozřejmě se jim taky nelíbí, že oni si to museli všichni odpracovat, ty dřívější Ukrajinci, bez jakýkoliv dávek, bez jakýkoliv pomoci. A opravdu právě ten přístup, že museli pracovat tady skromně a zapojit se, tak vlastně způsobili tu určitou integraci, že jo? Jo, protože museli s tou pokorou začít, jo. Tady, když přijdou arrogantně, protože tady jim Fialova vláda prostě dala pečené holuby do úst, tak samozřejmě zvlčili. A ještě Ukrajinci mají přeci jenom jinou náturu, jako mnozí, zvláště když se ocitnou ve skupině, bych řekl.
a je to prostě jiné chování, oni jsou, oni zvláště mezi sebou, když to vidíte, tam lidský život prostě nemá hodnotu, že jo, prostě jdete takhle do těch hodně východních zemí, když to znáte, prostě i lidský život najednou má úplně jinou hodnotu, tam jinak se chápe ten život, no a oni tyhle ty své maníry přenáší teďka do České republiky, proto vzájemně se rovou, že jo, samozřejmě vzájemně vytahují nože, proto vlastně úplně bezkrupulózně vysávají dávky mnozí, zneužívají systém, chovají se arrogantně, hlučně mnozí. Nechci všechny házet prostě do tohleto, ale samozřejmě řada občanů a velká řada, mluvíme v tisících, tak samozřejmě se mi svěřuje se svými poznatky a s mnohými taky mluvím, teď víte, že od jara do podzimu jezdím po České republice, vždycky jak jsou ty velké akce venku a od jara zase začnou, teď je zima, takže lidé samozřejmě nejsou venku, že jo, a spíše jsou někde uvnitř. To znamená, jako ten problém je opravdu obrovský a znova jaké řešení. SPD má ambici být ve vládě, my budeme revidovat, pak když budeme ve vládě, tak budeme revidovat samozřejmě ty povolení pobytu, protože není možné, že tady mají povolení pobytu lidi, kteří za nejsou vůbec váleční uprchlíci, jsou to ekonomičtí migranti. Za druhé není možné, aby tady byli lidi, kteří páchají trestnou činnost. A za třetí není ani možné, aby tady byli občané, kteří jsou ekonomičtí migranti a ubírali místa vlastně českým občanům a snižovali jim mzdy. Takhle se k těm českým mzdám v životě nedostaneme. A ostatně teď taky proběhl, asi jste to četli, já jsem to dával i k sobě na sítě, že i podle Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě OBSE jsou Češi nejvíce odíraným národem vůbec v Evropě, kdy vlastně na výplatních páskách Češi vidí nejmenší část hodnoty, kterou skutečně vytvoří, to znamená zhruba 67%. Tím důvodem je, že se tady masivně vyvádí ty nadnárodní korporace, až 500 miliard ročně vyvádí do zahraničí, do daňově výhodnějších zemí v rámci Evropské unie. Český stát vůbec tím nic nedělá. Jo, Fialová vláda místo, aby to řešila, jako aby například jsme přijali zákon, aby byla povinnost, že ty nadnárodní korporace tady část těch prostředků musí reinvestovat v České republice, to se samozřejmě potom odrazí i v těch mzdách a podobně. Tak tímto Šumav jsou zaprodaný opravdu neskutečným stylem pro zájmy západu. No a například Belgičané, ty v podstatě se mohou pochlubit výdělky, které takřka ze 100% odpovídají hodnotě, kterou skutečně tvoří. Jo, to znamená, ty západní země to tam takhle je, to znamená, je tam co skutečně ten pracovník vytvoří plus existé firmy, že jo, a ono, takhle to tam, to ono to tam bylo, to bylo dělané, kolik přijdou čeští lidi, oni přijdou o 67% svý mzdy a nejenom s daněmi, ale je ne, tam ne, i nepřímý ne, daně, je ne, to, je to všechno. Že přijdou o 33, jo, protože na své výplatnici totiž vidí nejmenší část hodnoty, kterou skutečně vytvoří. Konkrétně se jedná o zhruba 67%, co vidí na té výplatnici. Jo, jo, což znamená, že z té 100% hodnoty, kterou by měli správně dostat tu mzdu, tak oni dostanou jenom 67%, to znamená o 33% méně, než by odpovídalo těm adekvátním západním zemím. Tak to zase nepočítá to dny volnosti. Já jsem no, to čet taky tohle no, tohle. Jo? Nejmenší část Jo? Jo, to znamená, že Já jsem to četl v novinách, tohle no, no, na internetu, tam to bylo psané jinak. No, tak tam to možná psaný, ta věta byla, že mu seženou, že mu seberou 67% a nejméně Belgičanům jenom 9,8%. No, Belgičané se ale mohou pochlubit výdělky, které taška ze 100% opojí hodnotě. Jo, poměrně to 93% a vyšší, to mají třeba Francouzi, Slovinci, Rakušan, Španěl, Němci. To znamená, že skutečně ta firma, tady je to psaný opačně. No, neboli ten zaměstnavatel, skutečně tam ten mechanismus funguje tak, že ta firma vyplatí ty mzdy, adekvátně to odpovídá té hodnotě té práce a plus na to je ten zisk a takhle. U nás ale jsou ty mzdy, krátce řečeno, proč o tom hovoříme, to je v podstatě teďka drobnost, že jo, to, co tady jsme teďka jakoby proglosovali, jako myslím to, jestli 63 nebo 67 nebo to, ale jde o to, že u nás se nezvyšují mzdy tak, jak by měly. Přestože Češi odvádí tu práci tak, aby ty mzdy měly mít zcela legitimně ekonomicky, a poukázal na to tady ekonom Kovanda, to rozebral, tak, že bychom měli ty mzdy mít reálně vyšší. A teďka, jak jsme se k té debatě dostali, teď se tady naberou Ukrajinci i na místa, na které lze zaměstnat českého občana, třeba ty kvalifikovanější, a samozřejmě to sráží potom ten růst těch mezd celkově českých pracovníků jako celku. Mě třeba, jsem to říkali médií, protože já jsem zvolený poslanec za Moravskoslezský kraj,
Takže mě informujou voliči z Moravskoslezského kraje a třeba mladí lidé mi teď říkali po maturitě, jim prostě 20, schání si práci na Ostravsku, jako to Třinecko a okolí Ostravsko, a všude berou Ukrajince, kteří samozřejmě požadují levnější mzdu. Takže náš mladý člověk s maturitou buď kývne na mzdu, která je úplně neadekvátní, ale přeci Češi nemůžou bydlet na ubytovně, máme nějakou životní, nebo doufám, že chceme mít životní úroveň, která se bude blížit Rakousku a Německu. Já to chci, aby to měli občané České republiky. Fialová vláda ale dělá pravý opak. Ne. Proto o tom hovoříme, že vlastně tohletou neřízeným přílivem té levné pracovní síly, když už se teda oprostíme, ty Ukrajince už jsme jinak z jiných úhlů už rozebrali, tak tímto neřízeným a zcela, řekl bych, vlastně plošným přijetím 100 tisíců levné pracovní síly do České republiky, nehledě na to, zdali se jedná o povolání, na které lze obsadit českého občana, tak podsekla Fialová vláda mzdy našim občanům, a to poměrně plošně, jo, zvláště v těch manuálních profesích, mluvíme hlavně o těch manuálních profesích. No a to samozřejmě velmi špatně pro naše občany, jo, takže ta vláda skutečně škodí, kde může. Jo, my jestli budeme ve vládě a my chceme být ve vládě, tak já okamžitě zadáme úřadu práce a ministrovi práce práce a sociální věcí, a úřad práce má ty informace a dokáže získat, aby byla ukončena veškerá pracovní povolení a povolení k pobytu Ukrajincům, ale i dalším, na pracovní pozice, které za A nepřináší zisk do České republiky, protože to vyvádění těch miliard nadnárodní korporacemi, například typicky to jsou ty montovny na těch průmyslových zónách, kde oni si zaměstnají cizí státní příslušníky, dokonce už někde z Mongolska, z Filipín a Bůh ví ještě odkud. Takže levná pracovní síla z zahraničí, ta firma ještě vyvádí zisky a ještě dostává od státu často pobídky. No tak kde to jsme? Ještě ty dělníci jsou tady proto, aby posílali peníze ven. No jasně. To znamená další odliv českých peněz ven do zahraničí. No, takže v podstatě na tom masově vydělává především ta nadnárodní korporace jako taková. Ano. No a z těch nízkých mest, že se odvede nějaký sociální zdravotní pojištění, no tak to ani nemůže být jako, když podle mého názoru ten komplexní, když se na to podíváme komplexně, tak ten přínos není takový, jako by mohl mít. Ne, to je přeci zcela zřejmé. Jako proto my navrhujeme zdanění toho vyvádění těch nezdaněných dividend na národní korporací. Ten zákon jsme podávali minulé volební v tomto. Prostě 15%, čím by se srovnaly podmínky s českými firmami. No a to si myslím, že je jako ten krok číslo jedna. A vždycky to smetený ze stolu. No, SPD má v programu nezvyšování daní českým občanům a firmám. To platí. Proto, ale tady jde o ty nadnárodní korporace. No, to jsou korporace, nadnárodní firmy, které jsou registrované v zahraničí. Takže samozřejmě jenom zdůrazňuji, že my pevně držíme náš program nezvyšování daní českým občanům a firmám, ale vidíte, že rezervy, tady máme spoustu rezerv jinde, že jo? Tak já teď mám další SMSku. Dobrý večer, a nedotkne se to vůbec českých občanů. Dobrý večer, pane Okamuro. Ti lotří musí odkoryt přímo před soud a za mříže a platit z toho, co nakradli. Ten hladík na mě před komunálkama čuměl na každém rohu z plakátu. Neuspěl. Odtáhl do Prahy. Ukrajinci nebyli nikdy svatoušci. Už v 90. letech tu řádili jejich mafie. Děkuji vám za všechno, přeji krásné Vánoce a v novém roce štěstí a pevné zdraví a výdrž v boji se zlotřilci ukoryt. Fandím vám a volím vás, ať se lidem vrátí selským rozum a pud sebezáchovy. A volí SPD též. Píše Blanka T. z Brna. Paní Blanko, dobrý večer. Děkuju. Samozřejmě bychom do toho politického, za ty politické mříže rádi dali, to znamená, aby ta vláda skončila. Ale jenom malinká oprava, ale vy jste to myslela dobře. No, pan Hladík uspěl ve volbách. Jo, pan Hladík. Ne, ona říká, že v komunálních neuspěl. No jasně. Jo, ale pan Hladík právě se vyprofiloval na tom, že byl komunálním politikem v minulém volebním období za KDU-ČSL a toho vlastně vytáhl jako místopředsedu KDU-ČSL na pozici ministra. Nicméně ta dobrá zpráva je, že poté, co předvádí ministři za KDU-ČSL ve vládě, tak jim klesly preference na 2%, no, takže doufám, že to takhle bude dál. No, oni půjdou zase spolu. No, samozřejmě. Pakliže to bude ta koalice spolu, tak samozřejmě pak můžeme očekávat, že i v dalším volebním období tam bude paní Pekarová Adamová. Ano. Na druhou stranu, my jsme jako politicky
Já myslím, že na druhou stranu paní Pekarová je vynikajícím reprezentantem Fialovy vládní pětikoalice a já myslím, že podle toho, že je to nejméně oblíbený politik v České republice, tak já myslím, že se jenom potvrzuje, že občané České republiky prostě mají správné úsudky, protože já jsem taky jako takhle arrogantního člověka, to jsem snad slyšel v životě. Tam jsou dvě neskutečně arrogantní a zlí jsou hlavně, zlí. Jsou lidsky zlí lidi, z kterých to úplně čiší a to je paní Černochová, ministryně obrany, ano. A paní Pekarová, předsedkyně sněmovny a spolu je jedna věc, ale to už jsou osobní věci, ano, a o těch ano, já hovořit nebudu. Tak. Jako já, když třeba bych měl, já spíš třeba se těším na to, že uvidím syna, víte, chci říct, já budu mít o sobě, těším se prostě na rodinu, jo, jako těším se, že třeba zavolám synovi a prostě, jo, a takhle, no a to víte, no, tak já, prostě pro mě ta, je to tak, no, já budu mluvit o sobě a asi mi všichni rozumíte, no, protože asi, ano. Já jako takhle zlý, nebudeme. Prostě, takhle zlý dvě osoby, to už jsem dlouho neviděl, jo, jako, a jako čiší to z nich a ano, čiší je to spíš takový smutný, bych řekl celkově. Tyme, zdravím vás oba. Jak to vypadá s ústavní stížností na valorizaci důchodu? Rozhodnutí ústavního soudu mělo být do konce listopadu, ptá se Petr. No, tak to je zajímavá otázka. No jasně, no, tak se to protahuje, že jo, a já myslím, že nepadlo. No tak podle mých informací zatím ne a teď jsem se na to aktuálně nedíval ještě, jestli něco padlo tento týden, nevím, ale tak ústavní soud, jenom poznamenám, že podle zákona, podle ústavy, nemá časový rámec pro to rozhodnutí. Já nevím, jestli to víte, ale on nemá časovou lhůtu. To znamená, skutečně na rozsudek ústavního soudu můžete čekat i klidně několik let. Jo? A není žádná páka k tomu, aby někdo přinutil ústavní soud, aby v něčem rozhodl. Takže to samozřejmě je taky prostě velká benevolence samozřejmě a já myslím, že každý by měl mít nějak ohraničeno nějakým limitem prostě nebo nějakou časovou hranicí kdy má odvést tu práci nebo nějak se vyjádřit, jo, protože to je úplná rarita, že ústavní soud nemá časový rámec. I politik má časový rámec, alespoň ten, když už teda není ta odvolatelnost politiků a přímá hmotná odpovědnost, to prosazujeme FSPD, to prosazuje SPD. Ale tak pořád jsme menšině, ale prosazujeme to, máme to v programu, samozřejmě bylo by to dobře. Tak samozřejmě i ten politik má ohraničenou svoji práci, alespoň tím volebním období, kdy občané nějakým způsobem rozhodnou o tom, zdali tam má být dál, ale ústavní soudci ty vlastně ten horizont ani nemají. Nemají, no. Což není ideální podle poslední mě. Poslední SMS-ka. Dobrý večer, pánové, díky za pořad. Mám dotaz na Tomia. Jak hodnotí postoj médií, jak veřejných, tak soukromých vůči němu a SPD? Měla jsem pocit, že se pomalinku zlepšuje postoj. Či se mě to jenom zdá? Pohodové vánoční svátky do nového roku, zdraví, elán a růst preferenci pro SPD, píše Marie a dodává. Dobrý večer, mluví se o tom, že se spolupracuje, že spolupracuje přísaha a motoristé sobě, píše Marie, já teda motoristé sobě nevím, neznám. Já to blíže taky neznám. Ale jo. Že socdem chtějí teďka s tou novou. No, tak o tom jsme hovořili před chviličkou. Tak já myslím, že ale jak vnímáš ty média, jestli se to určitě média, no, tak co týče přísahy, snad jenom dodám, jako v okamžiku, že se dají dohromady dvě strany a jenom programově to hodnotím, pak už je to na vás samozřejmě, že sociální demokracie, znovu zopakujeme, že prosazuje přijetí eura, prosazuje migraci, prosazuje plně politiku Evropské unie, prosazuje to strana, která prosazuje to prostě strana programu jako TOP 09, že jo? Jo? A takže samozřejmě tím, že se přísaha spojila se sociální demokracií, programově se spojili, tak ten program je jasný a je to samozřejmě, pro mě je to trošku překvapení, je to změna programu nějaká zřejmě, ale prostě spojení se sociální demokracií rovná se vlastně plně pro bruselská politika. Přesně tak. Green Deal, zdražování energií, migranti, přijímání migrantů, jako takhle.
pan Šlachta se profiloval jako vlastně protikorupční člověk, to my taky, my jsme protikorupční hnutí, ale snad není, není snad provařenější strany, která má korupční kauzy než ČSSD, že jo, jako jo, a ODS ještě, že jo. Jo, takže zřejmě to šlo k nějakému posunu po tom neúspěchu ve volbách, no a jako pro mě je to trošku škoda, protože já bych byl rád za to, aby bylo, aby přibývali, nebo aby bylo co nejvíc hlasů, které mají podobný program jako SPD, ale moc nemám radost z toho, když přibývají strany, které programově z toho nemám radost, které mají program jako ČSSD, TOP 09 a STAN a takhle, no, tak ČSSD má jasný program a myslím, že je to úplně jasné, co prosazují, že jo? To je prostě zánik České republiky, znovu říkám, všechny ty negativa, které prostě tady byly a právě proto si to voliči vyhodnotili, že strana, která měla 30% ještě v minulosti, tak vlastně se nedostali už ani do sněmovny. A je to mrtvá strana, už se tam nedostanou. Ale teď mluvíme o programu hlavně, no, je to takový překvápko pro mě. A co týče těch médií, na druhou stranu se to aspoň programově vyjasnilo, jo, kdo jako má jaký program. Takže je to program jiný, než má SPD, úplně je to opačný program, než má SPD, to program blízký vládní koalici současné. A teďka samozřejmě k těm médiím, tak já, paní Marie, musím říct, že máte pocit správný, protože sice ta situace není ideální zdaleka a jsme, máme ty vystoupení mnohem méně než ostatní strany. Ale když to srovnám se situací i v minulém a předminulým volebním období, tak bezesporu o něco větší prostor máme. Ano, ano, a já bych řekl, že je to hlavně díky televizi CNN Prima. Hmm. Protože oni vytvořili vlastně konkurenční kanál ČT24 a na rozdíl od České televize, která zneužívá koncesionářské poplatky našich voličů, že já už jsem nebyl 9 let pozván do hlavního diskuzního pořadu Otázky Václava Moravce, to je hlavní diskuzní pořad politický České televize, i nejsledovanější, tak mě už tam Václav Moravec a Česká televize 9 let nepozvali. To znamená, že jsem odmítl, já jsem neodmítl ani jednou. 9 let mě nepozvali, protože cenzurují moje názory. A nikdo s tím nic nedělá, prostě. Tam je to všem úplně jedno, i v ostatním stranám. Prostě to je proto... No, Václav Moravec už mnoha lidem leze na nervy. No, ale tak za to může i jako Česká televize jako celek, ano, samozřejmě. Ano, ano. Teď se tam vyměnil ředitel, tak uvidíme, jak to bude. Jestli tam bude nastavená demokracie a v souladu se zákonem, který tam ukládá České televize vyvážené vysílání. Zatím se to neprojevuje. No, tak uvidíme. Ale proto já jsem pro zrušení koncesionářských poplatků a těch příkladů bych vám mohl dávat víc. Protože to je přesně úplně flagrantní zneužívání koncesionářských poplatků našich voličů, že jo? Když předsedu strany, kterou prostě volí 10 a více procent lidí v České republice, jak v jakých volbách, tak prostě vlastně naši voliči, koncesionáři platí propagaci předsedům jiných politických stran v nejsledovanějším pořadu, to přeci není možný, to je takový zneužití, to je prostě Moravec je politický podvodník a prostě nic jiného to není, jo, protože straní prostě vládní pětikoalici. No a druhá věcí je samozřejmě, a díky té CNN Prima, díky ní jsme víc vidět, musím říct. Já neznám majitele televize Prima, neznám detaily, ale díky tomu, že se vytvořil konkurenční kanál ČT24, je to privátní televize, tak oni začali cílit skutečně, začali cílit na všechny diváky, aby měli sledovanost. To znamená i na diváky opozice. Tím pádem samozřejmě logicky, aby se na to dívali voliči SPD, tak tam samozřejmě voliči SPD chtějí vidět a zcela logicky zástupce SPD, že jo, chtějí slyšet jejich názory. Takže vlastně Prima se začala skutečně snažit, aby v tom CNN byli zastoupeni i zástupci SPD. Takže tady díky tomu CNN, teda musím říct CNN Prima, tak dostáváme více prostoru v televizi, protože samozřejmě v té konkurenci to jako prospělo té konkurenci, tady vznikla aspoň další druhá zpravodajská televize. No, takže jinak se to teda moc neprojeve, musím říct. Jinak je to pořád při starým, takže ten dojem, proto jsem takhle trošku rozebral, že jakoby v podstatě souhlasím, ale je to díky tomuhletomu posunu na tom mediálním trhu. Díky tomu CNN, díky té vzájemné konkurenci ještě 24, kdy samozřejmě 24 to nereaguje nijak, protože si jistá svýma koncesionářskýma poplatkama a jsou tam aktivisti v té redakci,
Takže mi to úplně šišuma fuk, ty prostě fandí pěti koalici a poplatky, nepoplatky. No a samozřejmě podobný problém je v Českém rozhlase, že jo, samozřejmě, jo, kde my jsme vysoce podhodnoceni a navíc tam neustále zvou prostě komentátory Český rozhlas Plus, který velmi sprostě se naváží do SPD a v podstatě oponentní názor tam není, jo. Takže to je typicky, jakým způsobem se zneužívají koncesionářské poplatky a je to v podstatě neprůchodný, jo, protože vlastně tam je Rada České televize, Rada Českého rozhlasu, teď si Fialova koalice natvrdo prohlasovala, že to bude volit i Senát třetinu té rady. Senát samozřejmě ten vlastně má velmi nízkou legitimitu občanů, protože ty dvoukolové volby občané Senátu nevěří, takže tam skutečně tam má většinu pěti koalice, protože jsou to ty tradiční strany, kde ti voliči jsou ještě z minulosti, se naučili aspoň části voličů chodit k těm volbám do Senátu, takže oni to obsadili, přestože to vlastně neodpovídá těm volebním preferencím, které jsou na celostátní úrovni, ohledně třeba sněmovní voleb a tak dále. Takže teďka vlastně to složení té rady České televize, rady Český rozhlasu je zcela v držení Fialovy vládní pěti koalice. Zcela. No oni samozřejmě mají tu pravomoc jmenovat a odvolat ředitele Český rozhlasu, České televize. Takže nebude nic nového. Případně kontrolovat prostě hospodaření České televize, Český rozhlasu, no a ta vůle tam moc není, takže v podstatě tímhletím systémem se žádného vyváženého vysílání samozřejmě dočkáme, takže proto my návrh řešení máme a je to ten náš návrh řešení na zrušení koncesionářských poplatků. Zrušení koncesionářských poplatků a převedení Českého rozhlasu a České televize na státní příspěvkové organizace pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu a ze státního rozpočtu placené. To znamená, tím pádem samozřejmě to posílí tu nezávislost České televize a zruší se koncesionářské poplatky a jako je to podle mě jediná možnost, jak to udělat. Je to jediná možnost, jak to udělat, zrušit koncesionářské poplatky a změnit vůbec způsob. Tímto to znamená, nezasahujete do vysílání, je to veřejnoprávní, nechci nějak ovlivňovat vysílání, ale je vidět, že nelze tímto způsobem dosáhnout dodržování zákona, který prostě ukládá vyvážené vysílání. Prostě to tak je. Tak, vážení posluchači, to byl dnešní pořad s Tomem Okamurou. Já si dovolím za celé naše rádio mu popřát krásné Vánoce a do toho nového roku 2024 stejný elán, stejně hodně sil, hlavně zdraví a štěstí. No a protože budou příští v roce volby, tak aspoň troje, tak v těch prvních senátech evropských aspoň 20%. To je přání Svobodného rádia Tomio Okamurovi. Děkuju moc a budeme se snažit samozřejmě. Jinak já bych chtěl tobě, Soně Zikmundové, Martinovi Dukátovi a všem posluchačům Svobodného rádia poděkovat za tu trpělivost, kterou jste tady se mnou celý rok měli a přeji vám všem krásné svátky, všechno nejlepší do nového roku, ať se vám daří a těším se s vámi zase na vlnách Svobodného rádia. Bude to valedno. Určitě. Takže to byl dnešní pořad z Studia Beta. Já se s vámi taky loučím, vážení posluchači. No a zítra v 19 hodin se zase uslyšíme při pravidelném pořadu. Ode mne je to všechno a přeji dobrou noc.